Petr Zelenka je český režisér, producent, dramatik a taky scénárista. Například legendárních Samotářů. Jiří Macháček mluvil o tom, že hulil na natáčení opravdové jointy. Já jsem tam byl každý den a občas hulil trávu. Jako občas jsme si potáhli třeba, ale nebylo to nějaká divočina. Tam jsme se inspirovali jako skutečnýma zajímavýma historkama, že někdo někoho zapálil, to se fakt stalo, že? Ptal jsem se ho, podle jakého klíče obsazuje herce. Jestli se bojí, že umělá inteligence zničí film, a mluvili jsme o našem národě a zahraničních vlivech, které na nás působí. Adorujeme americkou tvorbu, jako tím jsme snadno infikovatelní, což jsou často jako svým způsobem ideologické věci. Ono to Rusko jako se nám dere i jako dovnitř. Ten změr ruský, že já chci páchat zlo, abych se mohl z toho vyspovídat, protože já o sobě vím, že jsem špatnej. Ví to, jak říká Dostojevský, žiju jako zvíře, ale chci se modlit. Jo. Bavili jsme se o řadě významných osobností a mluvili jsme taky o tom, jaký význam má kultura pro společnost. Jako ta společnost nic jiného než tu kulturu nemá. Když začne zakrňovat, tak ti zakrní jazyk, vlastně zakrní ti chápání jakýchkoliv souvislostí. Ztratíš radost, to pak má jako dalekosáhlý sociální, psychologický následky. Legenda českého divadla a kinematografie je hostem nové PH Plus Show. PH Plus Show. Petře, ty máš před premiérou své nové hry monodramatu Žáby s Ivanem Trojanem. Exkluzivní zpověď elitního filmového rekvizitáře, který měl raději předměty než lidi do té doby, než přišla ona. Muž opomíjená hvězda své profese, rozervaný mezi láskou k nedostupné ženě a celoživotní fascinací předměty, rekvizitami ve vrcholné životní krizi. Bude to tragikomedie? Vypadá to spíš na komedii, ale teď se nám tam dostávají nějaký vážnější tóny, ano, ale spíš komedie, no tak jako 90% komedie. Mm-hmm. Ty to samozřejmě režíruješ, jak už je u tvých her jako zvykem, zkoušíte v Davidském divadle, jestli to... Ano, ano, kde sice ta hra nevzniká pod Davidským divadlem, vzniká prostě u Ivana v produkci, mm-hmm. Ale tím, jak on opravdu tam má letitou vazbu v těch Davidcích, tak nějak k tomu tíhnul, takže si je vlastně, jak já to chápu, nějak pronajímá. Mm-hmm. No a potom ale premiéra nebude v Davidském divadle. Premiéra je vlastně 15-16 v Děčíně a v Davidcích uděláme takovou premiéru 19. dubna, protože přece jenom to divadlo nějak to jako chtělo a ty naši kamarádi se tam asi cítí taky nejlíp. Mm-hmm. No a pak už bude cestovat po vlastech českých různě, po větších sálech. No. Po českých lůzích a hájích. Proč Žáby? Tam byl od začátku takový motiv toho, že on, ten člověk, žije se svojí žábou ve skladišti, kterou původně nabídnul, když zkoušeli, on je jako divadelní a filmový režisér, on je divadelní a filmový rekvizitář, mm-hmm. Teď momentálně vlastně jakoby v divadle, zamilovaný do ředitelky toho divadla, a zkoušej tam hru Žáby. Jo. A on vlastně nabídnul, že tam můžou být jako živý žáby, což ten režisér jako přijal, takže on vlastně jako rekvizita v té hře jsou různý žáby a on se s jednou z nich vlastně jako skamarádil taky a dokonce jí líže vlastně ten sliz z té žáby, což je takový lehká droga vlastně, mm-hmm. On tvrdí, že mu to pomáhá se jako soustředit na ty podstatné věci a chystá se vyznat té ředitelce lásku a taky, že se musí právě na to soustředit tím lízáním té žáby, aby se jako aby neměl rozbíhavý myšlení a tak on to takhle jako interpretuje. Mm-hmm. No, má to těžký ten člověk, samozřejmě. Budete tam i živou žábu? Tam právě není živá žába, ale je tam jakoby živá žába. Nikola to teďka řeší. Byl to původně takový mechanický mlok, on ho vykuchal, kolem toho strojku postavil tu žábu a teď to různě jako ladí. Teď je hlučná zase prostě, ten motůrek tam, teď řešíme, jak to překryj ten zvuk toho motůrku, tak teď jsme v téhle fázi, kdy ladíme pohyb umělý žáby. Jo. No. On ji sebere na zemi, Ivan, dá ji do terárka, tam už to je dobrý, tam ona už pak nebude hlučet a může se tam na dálkový ovládání mm-hmm. pak ještě trošku jako projevovat a může reagovat na to, co on říká.
ladíme taky frekvenci člověče té žáby, na který jako vysílá, nebo na který přijímá ta žába. Mm-hmm. Protože jako hračka to bylo na nějakých 350 MHz a najednou, jak zvyšujeme dosah, tak někdo řekl, to by mohlo zasahovat do ovládání nějakých dronů. A tohle, tak jsme začali řešit, na jakou frekvenci to přeladit. Mm-hmm. A vlastně zjistíš, že najednou nevíš, jaký předměty, kde, na čem vlastně vysílají. Zvukaři nám řekli, na čem jim vysílají mikrofony. To jako víme, aby že se tam, to nebylo, jasně. Tam by se to nemělo tloust, ale vlastně člověk tak tuší, jako na čem vysílají ty mobily a tohle, ale jsou celý obrovský kusy spektra, kde vůbec netušíš, co se tam jako děje, jestli se tam někdo naviguje nějaký drony prostě nebo něco. No. Tak to teď takovýhle věci řešíme. No. Jaké je to pro tebe psát hru, která není postavená na tvé podle mě nejsilnější parketě, kterou jsou komediální dialogy? Jaké je to psát monodrama najednou poprvé? Hele, veliká úplná novinka. Prostě i pro mě, i pro toho Ivana. My tam vždycky se sejdeme takhle a tak jako podvědomě čekáme, kdy přijdou ty další herci, víš. Mm-hmm. Jste tam sami. A je nám jasný, že nepřijdou, ale jak podvědomě říkáš, ještě počkáme. Jo, on už vlastně nikdo nepřijde, no tak nějak začneme prostě. No. A furt na sebe koukáme takhle jako my dva teďka tady, tak mm-hmm. úplně stejně na sebe koukáme. Ale nejhorší pro mě na tom bylo to, že vlastně v tom monodramatu můžeš cokoliv prohodit za cokoliv, jo, že to vzpomínání... Můžeš skočit, jakoby. Ano, on jakoby na jednu stranu má jednu linii, jako vzpomíná na to, jak začínal u filmu a tohle, to je slavný ten... Ta postava, jo, on dělal lžičku z pelíšků, prostě dělal, mm-hmm. ale tyhle ty velký věci dělal, jako Reklík, jo. Takže to není jen tak někdo, jo, to je prostě ta první liga. Mm-hmm. On dokonce na nějaký dražbě v Americe koupil sáňky z toho filmu Občan Kane, který tam hořejí na konci vlastně, takový, jako on říká, svatý grál v podstatě, jako mm-hmm. rekvizitář vůbec, jako na celém světě, poslední sáňky, které zbyly prostě z toho roku 41, jo. A tohle, takže on je takovýhle opravdu jako hardcore. Jako sběratel i tohle. A teď, takže on vzpomíná na to, zároveň ta nedávná zkušenost jeho, že se zamiloval a dneska má něco v plánu jako udělat. A tohle, čili tam se dá v těch vzpomínkách jakkoliv přeskakovat, cokoliv navazovat na cokoliv jiného, jo, taková asociační metoda. A to je nejtěžší pro mě vlastně, nebo bylo přijít na ten klíč, jak on má si volně asociovat, jak si volně má vzpomínat. Aby tam nějaký systém byl a zároveň, aby to působilo náhodně, jo, protože on má takový to rozbíhavý myšlení, ta postava, takže on vždycky se někde jako zasekne a na něco se vzpomene a odbočí a pak se někde vrátí a zase odbočí a tenhle systém těch odboček jako může být jakýkoliv. Vlastně mm-hmm. vůbec to nemá podle mě žádný pravidlo a proto to bylo těžké to napsat. Mm. Ivan Trojan teda bude objíždět republiku se svým monodramatem pod svojí produkcí. Jaká je k tomu všemu vlastně motivace? Je to čistě biznis? Motivace? Člověče, myslím si, že jako nebudem zastírat, že tam nějaká jako zjištná motivace, nebo řeknu jako obchodní motivace tam je, protože ten Ivan opravdu je strašně skromný člověk a on prostě hraje za čárku v tom Davidském divadle už, myslím, víc než 20 let. A krom toho v podstatě jako točí ne moc často, protože se fakt tomu divadlu věnuje, takže točí málo. Reklamy dělá taky minimálně prostě, říkám, občas dělá ty dráhy, že jo, český a to, ale taky to drží prostě na nějaký úrovni a navíc nehostuje vlastně v žádných komerčních mm-hmm. divadlech. Jo. Čili on v podstatě si myslím, že s těma penězma taky trošku jako bojuje. Prostě no. Mm. Jo? A jak ti je těch 60, tak si říkáš, ty hele, už to fakt jako má 4 děti a tohle to, takže... Jo, takže tam je i tenhle ten aspekt. Pak je tam ten aspekt, že vlastně už všichni tyhle ty velký herci ty monodramata mají, že jo? Nebo v tomhle věku už se sluší mít to monodrama, mm-hmm. jo? Tak máš Elišku Balcerovou, prostě, která má svoje monodrama, pak máš Simonu Stašovou, pak máš prostě, měl třeba monodrama Ondra Vetchý, že jo, prostě, nebo takhle, ten měl toho Vincenta van Gogha, nebo prostě tyhle ty hráči prostě, nebo herky, ty prostě už nějak přirozeně k tomu nějak ten herec, velký herec k tomu inklinuje v nějakým
nějaký době, v nějakém věku prostě, si to jako dát. Že si to jako dát vlastně, jo. A není to, myslím, jenom komerční věc, je to jako takový, že ještě na to stačím, tak jo. Samozřejmě je to strašně náročné na paměť a ještě mám tu paměť, která to zvládne, jo, a jestli ještě mám prostě mm-hmm. tu energii, jestli ještě prostě budu mít 10 let energii to hrát, prostě být tam hodinu a půl sám. Sám prostě. A s žábou. Udejchat to s žábou prostě. Jo. No, čili si myslím, že to je všechno dohromady, že to je k těm 60 nám jeho, že tam je tenhle motiv. Já jsem strašně rád, že se toho můžu jako účastnit. Ten prvotní nápad byl, že to bude snad vycházet z nějaký autobiografie nějakého amerického autora. Oni na to nedostali práva tenkrát, když se o to nějak před 2 lety o tom nějak Ivan s někým uvažoval, a když jsme zkoušeli 50, tak já jsem říkal, tak to ti napíšu já, to je jasný. Ne? Mm-hmm. Prostě to velká výzva pro mě a taky vlastně završení nějaký té spolupráce mezi náma s Ivanem, která teda doufám, že bude ještě pokračovat, ale tak nějak jsem si říkal, že to k sobě patří. Mm. Budeš jezdit na nějaké štace s ním, nebo přijdeš na premiéru a pak to necháš žít si tím vlastním životem? Určitě se budu snažit, i když teďka budu točit nějaký seriál pro Českou televizi, ale budu se snažit toho podporovat i psychicky, i je to postavený teda na 5 lidí v podstatě z týmu, jo, že by to měl být 2 stavěči, zvukař, osvětlovač, inspice. Mm-hmm. Tak mě taky bude zajímat třeba, jak funguje i ten tým. Musím říct, i když to není moje starost, tak jednak tohle, samozřejmě reakce diváků, nečekám, že bychom něco výrazně upravovali, ale může se stát, že něco ještě vylepšíme v průběhu času, a pak taky si myslím, pokud to bude, tak mu dodat nějakou energii nebo optimismus. Jo. Ty jsi říkal, že jsi nikdy neměl režisérské ambice, na FAMU se teda hlásil pouze na scenaristiku. Přesně tak. Hmm. Pouze, no prostě na scenaristiku. No. Prostě na scenaristiku, tak. To je víc. Jasně. K režii jsi dostal přes své texty. Režíroval jsi někdy text někoho jiného? V divadle ano, a ve filmu, v televizi, ve filmu ne, a v televizi ano, vlastně seriál. Tu terapii? Terapii, ano. Jo. Baví tě to, být filmovým režisérem? Někde být na place 12 hodin denně? No, takhle mě to vlastně docela bavilo hodně u toho cizího seriálu, u té terapie, protože to bylo tak snadný realizačně. To byl takový vlastně jako takový prázdniny. No. Ale jinak normální režírování pro mě je strašně v podstatě spánkově náročný. Jo, a to snáším čím dál hůř. A jako neužívám si to nikdy úplně. Většinou dřív to býval stres, protože jsme točili s televizními osvětlovačima, který nás chtěli zabít. Teďka je to zase stres, protože se snažíš točit čím dál rychlejc. Zkracujou se vlastně ty natáčecí plány. Dřív jsme točili... Když máš méně natáčecích dnů. No, knoflíkáře jsme točili 2 minuty za den. No. A teď musíš točit u filmu jako 3,5 minuty za den a u seriálu třeba 7. No. Minut za den čistýho času. Jo. A to ještě nedělám ten největší hardcore. Že? Máš nějakou motivaci ještě pro to psát filmové scénáře pro někoho jiného než sám pro sebe? Vůbec. Ale vůbec se mi tohle to jako není důvod vlastně. Si to u tebe nikdo ani neobjedná, ani by mě nedokázali zaplatit. Prostě jako tohle to už asi nikdy nenastane. To by mohlo nastat pouze v tom zahraničí, kdyby si to někdo objednal. Jo. Jak to vlastně probíhá ve střižně? Ty přijdeš se podívat už na nějaký předstříhaný tvar, nebo jsi tam od první minuty v té střižně? Probíhá to jinak teď, jinak to probíhalo v minulosti. Já jsem dřív střihával se svým kamarádem Davidem Sharapem, s Angličanem, který tady od začátku 90. let byl, a on byl poměrně málo samostatný, takže tam jsme začínali vždycky spolu úplně od začátku. I jsme si jako dívali na ten materiál a tak. Tenhle člověk stříhal prostě ty mý filmy až do Příběhu obyčejného šílenství včetně vlastně. Mm-hmm. Jo, pak se vrátil zpátky do Anglie. Pak jsem začal střílet s Láďou Barákem, který prostě třeba jako vlastně Hřebejkův stříhač, jo, a mnoha jiných lidí, který je nesmírně samostatný, prostě je 100x rychlejší, než byl ten David, a tam už přicházím k nějakému hrubému střihu. A pak si jenom řekneš, jo, tohle, pak jako upozorním ne. Na něco, že jsem něco myslel jinak, jo, nebo na nějaký záběr, který on si nevšim,
a tak, no. On Vláďa vlastně nečte moc scénáře, ale má je takhle přiložený vlastně. Ale on vlastně dokáže dostat do té hlavy všechny ty záběry, pamatuje si je výborně, má furt skvělou paměť vizuální. Takže vlastně to rovnou postaví poměrně dobře. A pak vlastně i má takový stádia, kdy říká, já to budu čistit, nechci tě tady. Mm-hmm. Jakoby to zkracuje třeba, vylepšuje ty, opravdu ty střihy vylepšuje a do toho ještě nabízí třeba i lepší, elegantnější řešení. Jo, jak my říkáme, scenarista si představuje, že někdo teda jako zazvoní, tak tam bude detail toho zvonku a pak mu někdo zevnitř odevře, tak bude detail té kliky a pak se odevřou ty dveře zvenčí a pak tam projde ten člověk a mm-hmm. tak to stříhač vlastně pak dělá jinak, jako no. Jo. No. Jak dlouho ten proces vlastně trvá v té střižně? No, bývá zvykem, že celovečerák se stříhá 2 měsíce. To je takový úzus, tak to bývalo. A teďka ten seriál, co budem točit, to je 8 hodin. Budem to stříhat v podstatě... 8x hodina, jo? 8x55. Tak si myslím, že to budem stříhat. On už si to předstříhá, že jo, trošku, doufám, během natáčení, ale po natáčení budeme mít tak 3 měsíce asi, no. Jo. Čili to tempo bude docela rychlý. Hmm. Býváš u toho natáčení v nějaké fázi té tvorby nervózní? Nebo už to úplně odešlo? Jako už ten příchod na plac je nervozita. No, kdykoliv přijdu na plac, tak jsem nervózní v podstatě. Z čeho? No, jednak jsem nervózní z toho, že se to nestihne, nebo že to bude nějak jinak, než si to představuju. Pak se taky bojím toho, že budu nepříjemný já. Což já jsem pak takový ironický, když něco se nedaří. A tam je mnoho nebezpečí právě, no. Mm-hmm. A... No, tam jako se můžeš naštvat na začátku dne na někoho a jsi celý den naštvaný. Ty lidi to z tebe cítí, je to pro ně nepříjemný, no, a den je v háji vlastně. No. Mm. Není jich moc. Právě, no. Jak vnímáš kritiku? Čteš ji? Kritiku čtu na cokoliv. Nedokážu se od toho asi nějak oprostit a jako erudovaných kritiků, nebo se třeba víš, jaké má hodnocení třeba na Československé filmové databázi jako tvoje filmy? To vím. Sleduješ to? Jo, sleduju to vždycky i po té premiéře to vždycky sledujem a tam jsou takové jako vlny vždycky toho, dá se to vysledovat. Ona to víc něco říká o té databázi, než o těch filmech. Ona má svoji vlastní zákonitosti. Třeba u konkrétně ČSFD jako nekriticky straní americkým p***ám, že jo? To je jako, to se ví. Mm-hmm. To je vlastně, až si říká, že se to nevzniklo jako kvůli tomu, mm-hmm. vlastně server. Nejlepší film všech dob je absolutně průměrná blbost Vykoupení z věznice Shawshank. Nebo ne blbost, je to úplně průměrný, takový jako ničím nezajímavý film, který je jako nejlepší film vůbec jako v té galaxii. Všech dob. Jo, a když vlastně ty uděláš něco, tak si automaticky vlastně penalizovaný za to, že nejsi americký film. A pak můžeš jako, pak je tam určitě jako silný sentiment samozřejmě, jako takže starý televizní jako blbosti mají taky dobrý hodnocení, mm-hmm. jenom protože jsou starý vlastně a tak dále. No. Lichožrouti třeba pro mě jako nejlepší animovaný film český posledních 30 let, tam má 56% třeba, takže asi takhle. No. Hmm. Jo, takže tam jsou nějaký takový jako vlastně pravidla toho systému, který je nějak nastavený. Samozřejmě většinou tvoří grafomani. Občas jsou tam velice erudovaný, jako moc hezký prostě úvahy. Jo, až si říkám, že to je jako škoda vlastně pro ten server, že by ty lidi to mohli publikovat jinde. A jako ještě nedávno tam byly jako zásadní faktografické chyby, které se jim, myslím, nějak daří opravovat. No. Hmm. Pak tam někdo dá prostě odpad na 3 roky tvé práce třeba. No, odpad je ještě dobrý, ale pak jsou tam takový ty psychopati, že jo, který říkal, já bych je hnal prostě do fabriky, jako pohrabáčem a přes držky. Jo, tak, perfektní. Jo, takže to je... Hmm.
Co se týká obsazování herců pro natáčení, ty když píšeš scénář, už si v tom představuješ nějakého herce? V tom divadle vždycky, protože vždycky píšu pro konkrétní lidi, už vlastně. Pro konkrétní hru, divadlo. Pro konkrétní divadlo. V těch filmech, v televizních seriálech, jak kdy. Teďka v tom případě třeba toho posledního seriálu, který chystáme, ty limity, tam jsem si teda představoval vlastně úplně jiný lidi, než tam nakonec jsou. Mm-hmm. Jo, tak před těma 3 lety, když jsem začínal psát, tak jsem si ještě představoval Hynka Čermáka třeba. V té roli už jsem věděl, že ho tam neobsadím, protože mi hrál předtím Dubbing Street a nemůžu furt obsazovat stejný lidi pořád. Nemůžeš? Nemůžu, protože to není dobrý prostě, jo, pro nikoho. Mm-hmm. Jo, ale vlastně jsem si tam pak, ale toho Aleše Hámu, který tam nakonec bude hrát, toho jsem si tam vlastně nepředstavoval vůbec, protože jsem ho jako herce vlastně nevnímal. Mm-hmm. No a ty se potom v určitý moment teda spojíš s nějakou jako castingovou agenturou. Teď spolupracuješ se Soňou Ticháčkovou, jestli jsem to postřel správně. Ano, ano, je to tak. Já jsem se vrátil k Soně po letech, ona s náma dělala Samotáře, já jsem od té doby s ní vlastně nedělal a jsem z ní nadšenej teda po letech. Mm-hmm. Skvělý. A ona teda s Ivanem Vodlíčkem funguje jako tým, že, s manželem. Ivan se tváří, že má na starosti ty technické věci, když taky velice dobře rozumí té umělecké stránce, té profese. Ale výborně se doplňují a co je nejdůležitější, oni nejsou unavený z těch herců. Prostě mm-hmm. Neošklivějí si nikoho. Ta Soňa chodí prostě do nejrůznějších divadel. Jo, není to tak, že Vinohradský by bylo tabu prostě, jo, nebo Národní tabu, nebo prostě komerční mm-hmm. divadla jsou horší, nebo něco. Ne, prostě je to tak, kdo se pro co hodí. Úplně bych řekl, že ne, jako relativně nestraně je schopná posoudit a vlastně si neošklivý žádný tváře. Mm. No a ona ti potom teda si přečte scénář a navrhne ti do nějaké typy jako třeba 5-10 herců a ty si potom jako vybereš z nějakých fotek nebo pozveš si je potom na casting? Ten první výběr, takhle, první diskuze probíhá nad tím textem, jasně, a takový první návrhy, že se udělá na každou roli, z těch hlavních rolí třeba, tak se udělá nějakých 5-10 jako možností. Jo? I s tím, že se třeba prohazujou ty lidi, nebo tenhle hele, by šel na toho, jo, a kdyby tenhle byl na toho, tak potom věkově nám jeho žena musí odpovídat, jo, nebo něco, mm-hmm. takže začnou takový jako varianty a uděláš si třeba 5 variant toho obsazení, co by mohlo jako fungovat. A potom si je pozveš teda na kamerové zkoušky? Ano, nebo takzvaný casting. U těch lidí, kteří jsou jako známí, tak samozřejmě je dobrý asi je nezvat úplně jako na takový jenom přátelský pokec, ale rovnou je zkusit třeba s někým. Mm-hmm. Už jo, vlastně, takže to byl teda případ teďka s tou Soňou. Jsme jako ty lidi zvali už rovnou ve dvojicích, aby jsme, protože já vím, jak hraje Táňa Diková, jakože je dobrá, tak jenom, ale když jí pozvu, tak už jí chci rovnou zkusit s tím Alešem Hámou, že jo, jestli k sobě půjdou, jo, takže mm-hmm. jsme rovnou vlastně kombinovali ty lidi. Mm. Co pro tebe vlastně nakonec rozhodne? To, jak v tu chvíli vidíš na tom castingu, nebo potom, když si to přehraješ? Hele, to nejlepší, co se ti může stát, je, že ten herec tě příjemně překvapí. Jo, mm-hmm. na tom castingu. On tě může překvapit kdekoliv, i v divadle, kam na něj zajdeš, nebo to, ale to nejlepší je, že on ten úryvek dialogu, který mu dáš, prostě udělá líp, než si čekal. Mm-hmm. Než si myslel, že je potenciál toho textu. Jo. To je samozřejmě skvělý a to pak se jako snadno rozhoduješ. Jako natáčí se to, pak si to můžeš potvrdit, druhý den se na to podívat a když to tam pořád jako je, tak víš, že to je správná volba. Když pak pasuje zase ten člověk k těm jiným lidem, jo, samozřejmě. Jo, může se ti stát, že najednou máš někoho 10 let staršího, kdo by to taky mohl hrát, ale pak by to znamenalo posunout všechny třeba jeho kamarády, máš film o kapele nebo já nevím co, mm-hmm. taky o 10 let a už ty lidi nemáš prostě, jo. Mm-hmm. Tak se ho třeba musí zbavit prostě toho jednoho, který jako, jo, může stát prostě. Je to tvrdý. Je to tvrdý a je to tak jako, že ty herci by to měli vědět, že to není vždycky jenom o tom, jako jestli někoho zaujali nebo jestli jako uspěli v uvozovkách, jo. Mm-hmm. Že a jestli prostě se hodí do nějakého jako rozpoložení. No, že těch fakturů je mnoho.
Jo, samozřejmě někdy nedostaneš tu roli, protože prostě hraješ blbě. Neumíš mluvit, moc tlačíš na pilu, prostě jo. A tak, ale jako je mnoho případů, kdy tu roli nedostaneš, protože prostě si nejsi vhodný typ a nezapadáš do toho schématu. Jako. Hmm. Ty se chodíš často dívat na herce taky do divadel. V dnešní době, kdy se točí showreely, je to vlastně dost netradiční. Nebo je to právě tradiční, asi v tom jako správně konzervativní, dejme tomu, že prostě fakt chceš toho člověka vidět a poctivě jdeš třeba do toho divadla se na něho podívat. Ale já to ani nedělám kvůli tomu, že bych byl poctivý, ale mě vlastně pořád hrozně baví chodit do divadel. Mm-hmm. Jo. Vidím toho setinu samozřejmě, protože v Čechách to vzniká hodně, ty divadla jsou pestrý. My máme obrovský luxus, že ty vlastně jakýhokoliv herce budeš chtít vidět, tak během měsíce on bude někde hrát naživo. Mm-hmm. V podstatě, jo. Pro ty natáčení je to komplikace, protože všichni ti furt večer někdy hrajou. Jo, a končíš na place v 5 odpoledne, aby mohli oni jít hrát. Ale proto jako vidět toho herce naživo, tak ty nemusíš čekat rok, až zase něco nastuduje. Všichni furt někde hrajou. Že? Mm-hmm. Takže není jako výmluva, že tohohle neznám, nebo tohohle jsem neviděl. Prostě, nebo, jo, on, stačí počkat podle mě jako pár týdnů a uvidíš ho. Jo, když chceš. No. Hmm. No a mám to i jako rád. Samozřejmě těžký pak je odlišit, jako, když ta hra třeba je velice experimentální nebo stylizovaná, tak je těžký prostě to poznat. Jo? Mm-hmm. Přijdeš prostě na něco do Davidského prostě a oni tam hrajou prostě, každý má svou pravdu a tam všichni prostě se kopou do zadku a mají vycpaný prsa a zadky. Jako je těžký poznat prostě, kdo tam jak hraje. No? Jakoby, kdybys ty lidi neznal, tak je pak dobrý prostě přijít i na nějakou civilní věc prostě, nebo takhle na Elizavetu Maximovou, že jo, prvně přišel na nějaký monodrama prostě z nějakého ruského pasťáku, jo. Mm-hmm. Hrála někde prostě v divadle asi pro 10 lidí v teplácích, jako holce, která v pasťáku má problémy, pak skočí z okna, jo, ruská chmura prostě, mm-hmm, taková. Já jí říkám, hele, dobrý, ale nezvi na to ty lidi, fakt jako chci vidět jako ještě něco jiného s tebou, ale na základě tohohle prostě tě nemůžu obsadit, to prostě je, víš, jako to je tak depresivní a samozřejmě tam jako ona to bere naturalisticky, jak tam měla tenkrát nějaký skvrny prostě v ksichtě a byla fakt jako zubožená a to a není to jako tak, jak toho herce chceš vidět prostě jako. Jo. Je pak skvělý jako vědět, že dokáže i tohle, když už ho znáš jinak. Jo. Ale jako taková první seznámení třeba. Tak je dobrý jako si zajít na něco civilního. No, jako. Jasně, no. Hmm. Hraje pro tebe roli, jak je ten herec známý? No, pro mě zatím teda vůbec. Hmm. I když už se množí případy těch produkcí, které obsazují podle instagramových teda preferencí. No. Kolik má počet followerů? Jo. A snaží se to zkombinovat i tak, aby se jim jakoby nemíchali ty followeri. No. Jako v různý skupiny vlastně, aby se to posčítalo. Ale ty nemáš sociální sítě, takže to nasleduješ. Nemám a tohle jsem nikdy neřešil a naopak vlastně musím říct, že když ten herec se jako objevuje v hodně věcech v poslední době, tak spíš je to problém. Jo, že jo. Chceš někoho, kdo není tolik vidět. No, já bych třeba hrozně rád dělal já nevím, no řekl třeba i ten Hynek Čermák mi přijde, že prostě nějaký době ho bylo jako moc, prostě jo. No, nebo Jirka Langmajer prostě mi přijde, že někdy ho je jako moc vlastně, abych po něm jako sáhnul vlastně někdy. Dělám toho minimálně, jo. No, ale vlastně říkám, no jo, a teď on byl jako v posledním roce třeba v 5 filmech, jako v seriálu, tak jako. No, spíš to někdy je na škodu, no. Jo. Víš, co je to Actors Map? Actors Map to jako rozjížděla právě taky mimo jiné Kateřina Ujezdská, že jo. Byl jsi někdy na té stránce? Byl jsem na té stránce, jako neplatím si ji, ale já nevím, jestli režiséři to musí platit. To si myslím, že ne. To si platíme my. No, vím, že i součástí toho nápadu původně bylo to, že byste měli mít přehled, kdo se na vás koukal a kolik lidí a jak často a to se úplně nepodařilo. To se nepodařilo, no. Ale to bylo původně v té asi nabídce toho servisu, no. Hele, byla to, já myslím, že to je férová snaha o nějakou jednotnou databázi, která pokud není kompletní, tak je vždycky jako polovičatá. No. Protože tady dřív byl jako barandovský rejstřík, televizní rejstřík a teď tady vlastně chybí to jednotné úložiště nějaký, no, kam bys jako věděl, že
že jste tam všichni a prostě ten režisér půjde tam. Jo. Takhle to nefunguje. Jako funguje to jako takovej doplněk k tomu, když si o těch lidech přemýšlíš, tak si to jako tam dohledáš, některý tam nejsou, nebo některý tam mají fotky, které třeba nejsou úplně no, takové relevantní, ale to je jedno. Já bych jako doporučoval hercům, aby tam byli v podstatě, jo, protože je dobrý být všude. Jo, ale ne, abyste od toho nečekali, že jako budu tam, že režisér jde jako nejdřív tam, tak to ne. Já myslím, nejdřív režisér se prostě pobaví s castingovou režisérkou o tom, a když si na někoho nemůžete vzpomenout, jak vypadá, tak si ho tam vygoogluješ prostě z Actors Map. Jo. Ty jsi momentálně taky producent. Se svým kamarádem Martinem Sehnalem si založil firmu 0,7 km Films. Pod touhle hlavičkou vznikl teda film Modelář a aktuálně jste ve fázi příprav na natáčení seriálu Limity. Slouží a bude sloužit tahle firma pouze pro tvé projekty? Míže, netuším. Já bych asi klidně i produkoval cizí věc, si myslím. Netočil bych ji, ale produkci asi jo. Museli bychom se nějak o tom pobavit s Martinem. No. Je to otázka. Nikdy jsme tuto nabídku neměli. A já vím, když jsem produkci ještě neměl, že jo, sám jsem obcházel ty producenty se scénářema a je to samozřejmě oprus, jako jo, když někdo přinese scénář. Je to jako spíš teď jako musíš přečíst. Problém. Musíš ho přečíst, musíš se do něj nějak zamilovat, což je těžký, že jo. A pak musíš mít rovnou jakoby nějaký klíč na to, jak bys to zafinancoval a takovou představu, jak by to šlo snadno, protože nikdo nestojí o nějaký komplikovaný natáčení, že jo. Ta producent žádný. Jo. No. A pak samozřejmě tak tam máš jako režisera, který může mít třeba nějaký ego, který nemusí být kompatibilní s tím tvým. No. Takže těch důvodů, proč jako netočit cizí látku, je hodně. Mm-hmm. A myslím si, že důvod, proč to dělat, by byl jako scénář, který by mě hodně zaujal, a nebo způsob jakoby financování, který by byl jako přehledný nebo snadný. Mhm. V době mezi projekty, kdy nic netvoří, tedy firma stojí, neprodukuje. Přesně tak. Jo. My jsme garážová firma. Jo. Tak všechny velké firmy začínaly v garáži. Ano, my pokračujeme v garáži. Je to teda prostředkem pro to dát těm tvým projektům nějaký ekonomický a právní rámec? Přesně tak. Ona vlastně skončila ta doba, kdy můžeš si dovolit jako platit marži toho producenta. No. To fíčko vlastně... Kolik to je procent? Různě, ale někdy se ti jakoby ten overhead a fíčko poskládá třeba do těch 7%. Mm-hmm. Jo, je to některé granty to různě omezujou, nebo evropský právo to různě se snaží jako kodifikovat. No. Tak těch 7% se ti může poskládat 3 a 3, nebo 3 a 4, tak různě. No. Jo. No, a ono jako většinou jedeš úplně na dřeň, takže my když jsme dělali Modeláře, tak jsme jako do toho fíčko svoje dali, jako no, to jako nebylo. Jo, no, že byste ale to nemůžeš přemlouvat producenta, aby do tohoto fíčko dával on, protože samozřejmě... Je to jeho jako práce, biznis. Přesně tak, jako, takže ty ani bys ho neměl jako vydírat takhle emocionálně, jako tím, že jako prosím tě, jako pojď. Jako, jinak to nedáme. Zastav barák prostě a tohle. No, to taky není fér. Takže hele, je to takový, když ještě na to máme energii, tak jako i nás to si myslím baví zatím. Jo. No. V různých státech jsou takzvané filmové pobídky. Teď si to říkám správně, tak je to, že nějaké náklady se dají zahrnout do daní? Je to jinak. Jako v některých státech je to, aniž bych o tom věděl všechno, některé státy to mají na té daňové bázi. Mhm. Že někde je odpuštěná daň, nebo někde to zahrneš do daní a platíš potom nižší daně, ale u nás, a co vím, tak v té střední Evropě je to forma příjmy jako pobídky, příjmy jako reinvestice. Mm-hmm. Takže u nás je teda konkrétně to pravidlo takové, že z 80% rozpočtu můžeš 20% žádat zpátky. Čili zhruba 16% rozpočtu celého projektu. Mm-hmm. No, mě teď říkal jeden kaskadér filmový, co točí se zahraničními produkcemi, že Maďarsko a Polsko
To teď udělalo tak, že ty pobídky nebo ty podmínky pro to natáčení jsou mnohem lepší než v Česku a že jako ty zahraniční štáby asi nebudou mít motivaci tady točit. Ale Maďaři, jestli se nepletu, mají 30%, ale nevím, jakou formu to přesně má. Jo? Jestli to je přímo, jak to vrátí ty peníze, nebo ti je potom daňově nějak usnadně, nebo to. Polsko, myslím, že to má podobně jako my. U nás byla taková rarita, že u nás ty pobídky byly 2 roky zastaveny. Jo, což byla taková vlastně vzpoura úředníků, já jsem to tak vnímal, jako ředitelky filmového fondu, která řekla, že si myslí, že v tom fondu vlastně není dost peněz na vyplácení těch pobídek a že je zastaví. A zastavila je vlastně před 2 lety. Rok se nevypláceli, se ani nemohl přihlásit do toho řízení. Vypláceli se ty starý. Pak to odevřela loni v lednu na den. Přihlásilo se tam těch 100 lidí, nebo kolik, 120 projektů, 150, a ona to opět zastavila vlastně. A zase to stálo celý loňský rok vlastně. A ty, když se do toho nemůžeš přihlásit, tam nesmíš zpětně vlastně ty náklady uznávat, čili vlastně si v háji kompletně. Jo. Takže u nás byl jako naprosto nefunkční systém, to byla jako rarita taková evropská, že ten systém nefungoval a zároveň v něm těch peněz bylo dost. Jo. Nikdo nevěděl, kolik těch peněz tam je opravdu potřeba, protože fond kinematografie nezveřejňuje cash flow svoje, on zveřejňuje jako kolik peněz. Jako výroční zprávu nebo? No, ale tohle se tam nějak neobjevuje. Jo. Protože tam se vlastně jako hlásíš, v první fázi se hlásíš, odhaduješ, kolik bys potřeboval peněz na projekt, který budeš točit až třeba za 3 roky. Mm-hmm. Tak ho třeba vůbec nenatočíš. Jo. Takže takový divoký odhad. Tam se jako přihlásíš s tímhle divokým odhadem, z toho oni vycházejí, jako by to bylo nějaký jako by to byly pevný data. Nejsou. A na základě toho oni odhadují, kolik tam těch peněz budou potřebovat mít. A apelují potom na ministra kultury, aby to tam jako nalil. Ale ty zdroje těch dat jsou velice nejistý a nepřesný. Jo, takže se ti může stát, že se jako zmejlíš třeba o 50%. Takže, no a zároveň... A to není úplně zanedbatelné číslo. Není, takže samozřejmě ta APA, Asociace producentů v audiovizi, argumentovala tím, že oni podle jejich výpočtu by tam těch peněz mělo být poměrně adekvátně na to, co je potřeba a není důvod to zastavovat, to pobídkové řízení. No a výsledek je takovej, že se takzvaně upravil zákon drobně, přibyl tam takový odstaveček o tom, že oni ti ty peníze můžou dlužit. A všichni najednou jásali, protože když necháš ty lidi vyhladovět 2 roky, že to je úplně zastavený, tak pak jásají, i když tam je vlastně klauzule, která je proti ním. Že? Jo. Takže teďka to je tak, že ty se tam přihlásíš. Oni řeknou ano, jsi tam přihlášený. Zastavujeme to řízení jako pobídkový. Až podle toho, kolik tam těch peněz jako reálně bude, tak vás třeba zase vyplatíme ty peníze nebo ne. Mm-hmm. Pro tebe jako producenta to znamená prostě, že nikdy nevíš, jako kdy ti to vyplatí. A kolik ti vyplatí? To víš, kolik to ti vyplatí. Ano. Jo. To víš, ale nevíš kdy. Takže půjčky prostě na asi delší dobu, než předtím to bylo. Jo. No, ale jako tak to prostě je, no. Dá se na filmu vydělat? Na filmu se jako vydělává těžko, jo. Ještě takhle jako struktura ceny lístku, jo. Prostě jenom je dobrý si uvědomit, z čeho se stává ta cena toho lístku, jo. Tak máš 150 korun, dáš jako nějaký DPHčko je v tom. Myslím, že teďka 12, abych nekecal. Jo, pak si z toho veme kino 50 nebo 55%, jo, multiplex. Pak si z toho zbytku si veme 15% distributor jako distribuční fíčko a dostáváš se k částce, kterou by měl dostat producent. Jako jo. Celkový producent, který většinou se dělí s nějakýma lidma. Jo, ale vypadá to tak, že vlastně, když stojí lístek 150, jako producent dostane 40, třeba, jo? 45. Mm-hmm. Ty jsi tam měl nějaký distribuční náklady většinou, který se řeší takzvanou formou minimální garance, takzvané MG, a ty se většinou odečítají jako první. Jo, takže ty máš třeba 3 miliony distribučních nákladů, to je jako reklama, to je výroba prostě těch kopií a tohleto.
digitálních. Nějaká reklama k tomu a to. A to víš, že se ti umoří prostě z těch 40 korun za lístek, že jako musíš mít třeba jako 70 tisíc diváků, že vlastně jakoby. Mm-hmm. Jo, a tam si na nule třeba, jako když máš MG teda 3 mega. Takže všechno, co je nad 70 tisíc diváků, co přijdou do kina, jako vydělá producent? Ti může vydělat, pokud si neinvestoval peníze do té výroby, že? Jo. Což se snaží všichni, aby to tak bylo. Jo. A producent se snaží, jako abys tam neměl vlastně žádný investiční privátní peníze. Snaží se to poskládat samozřejmě z různých grantů televizních, práv prostě, práv do předkupu do zahraničí, prostě na kabelovky a tak dále. Mm-hmm. Jo, snaží se, aby tam neměl vlastně soukromý peníze investovaný, protože těm lidem nemůžeš garantovat nějakou návratnost. A často ty jediný jako soukromý peníze tam bývá ta minimální garance toho distributora, to často bývají vlastně jediný soukromý peníze. Takže buď na to může prodělat, nebo na to může něco vydělat. No, ale on se, pro ně je to motivace to dobře distribuovat, mm-hmm, a bere si to jako první vlastně. Jo. Jo. Ale jenom chci říct, že vlastně i film, který je třeba úspěšný, vlastně vidí o 60 tisíc diváků, tak furt může být úplně na nule, že? V tu chvíli. Dávají se dopředu nějaké cíle počtu sledovanosti, kolik by ten film teda měl mít? Přesně tak, ty máš ten breakpoint. No, ty víš, jak máš poskládaný breakpoint. A je úspěch teda, když skončíš na nule? No, úspěch je, když skončíš na nule a nemusel si do toho investovat to fíčko v podstatě, jo. Těch 7%. No, nebo 3, nebo 4, nebo podle toho, jak se to jako nastavíš. Tak ty můžeš být živej z té výroby jako producent, z toho, že to vyrobíš, a když jsi na nule, tak vlastně by tam nikdo neměl nic jako utrpět, ani ten distributor, takže tam bys měl být v plusu jako za ty výrobní náklady svoje vlastně. Jo. No. V jednom americkém rozhovoru jsem viděl tady tuhle otázku, říkal jsem si, že ji položím tobě, jo. Na koho nejslavnějšího máš kontakt v telefonu? To je otázka, viď? Já jsem kdysi měl na Kurta Vonnegata, ale ten už je neboštík. To je David Černý asi. Ne, hele, nevím, kdo tam. To je otázka, viď? Já nevím, jako Kateřina Bržová se nepočítá. Nechme to bejt. Hele, já se přiznám bez mučení, že Samotáři jsou pro mě naprosto ikonickým jedním z mých nejoblíbenějších českých filmů. Ty jsi k tomu filmu napsal scénář společně tedy se svou tehdejší partnerkou Olgou Dabrovskou. Mm-hmm. Jiří Macháček mluvil o tom, že při roli Jakuba hulil na natáčení opravdové jointy pod podmínkou, že to nebude kouřit s nikým ze štábu. Přibarvil si to, jo, Jiří Macháček, nebo to bylo tajemství, nebo nebylo to tajemstvím, že tam může hulit trávu? Já jsem tam byl každý den a občas hulil trávu. Jo? No, rekvíci, ano, rekvíci opět. O tom dokonce je řeč i v té hře Žáby, teďka se o tom, mm-hmm, Ivan tam, ta postava jeho předstírá, že byl rekvík i na Samotářích. Yeah. Mm-hmm. Takže on říká, no, a tam například jako kokain nesmí rekvizitář dílovat na place, to vždycky dělají pomocní režiséři, ale trávu může, to nám přenechali. Takže třeba na tomhle tom filmu prostě tenhle ten člověk vždycky vyžadoval jako materiál pravý, protože by to jinak neuměl zahrát, říká. Jo, takže ano, Jirka tam hulil a byly tam kolečka jako lidi ze štábu, co tam chodili za ním, jo? No ale jako občas jsme si potáhli třeba, ale nebylo to nějaká divočina prostě, tak on pořád musel normálně fungovat. Něco třeba zahrát. Nebo dělal i to, že třeba to sjel párkrát jako normálně načisto a pak si třeba dal práska. Tam to tempo bylo velice volný, to jsme točili asi půl roku ten film, takže mm-hmm, jo, to bylo jeden z těch případů, kdy nemusíš moc spěchat. Jo. Český reper Kasanova Bulhar, syn Michala Kratejla z filmu Nejkrásnější portrét od Igora Chauna, říkal v jednom dokumentu, a pak to rozváděl sám Igor Chaun, že se scénář Samotářů v lince postavy Roberta, kterou stvárnil Mickey Křen, a v hlášce Ty seš úplně vyřízený, tímto filmem inspiroval. Je to pravda? Ale nejsem si tím jistý, ale vím, že Igor měl tuhletu představu a dokonce mě chtěl napadnout za to, že tu matku jsem jako mu zabil v tom filmu. Mm-hmm. Protože on vlastně jak neměl nadhled vůbec nikdy jako nad sebou, tak ani nad tou rodinou zřejmě svojí, a on
si usmyslel, že jsem nějakým jako vůdu způsobem jako to napsal o jeho matce a ještě jsem ji nechal zemřít v tom filmu. Jo, protože ona tam v těch samotářích nějak umírá, že jo, ta Mickeyho maminka. Jako. A to vnímal jako, že přivolávám smrt na jeho matku, čili tam to bylo vážný jako s tím Igorem, no. Jako, že tě nějak jako konfrontoval? No, takže on opravdu jako... Tam se projevilo jako, že na tom není úplně jako dobře, no. Mm-hmm. A vy jste spolu studovali nějak na té FAMU? On studoval o rok níž. Jo. No. On úplně jako odhlídnul od toho, že celý ten film je inspirovaný jako nejrůznějšíma věcma, co se někomu staly nebo nestaly, nebo prostě, jo, jestli tam byl nějaký dialog, nějaká věta, prostě, ano, může to, třeba to jako zaznělo v nějakém filmu, my jsme vůbec jako nevěděli, tam jsme se inspirovali jako skutečnýma zajímavýma historkama, že někdo někoho zapálil, to se fakt stalo, že jo, to byl Janoš Krist, jako tenhle, ten, který zapálil prostě Evu Turnovou někde, jo. Takže to byly ty historky, ke kterým jsme se jako hlásili, a který jsme si ještě pamatovali. Mm-hmm. Jestli něčí máma řekla něco, jako ty jsi vyřízený, nebo to fakt jako, už fakt jako jsme asi nevěděli v té době, no. Hmm. Ten dokument se mi ale moc líbil, ten Igorův tenkrát, to bylo dobrý. To tehdy vyhrálo nějaký festival na FAMU, ne? Asi jo, nějaký jako v dokumentech. No. A ten, on má syna rapera, jo, ten Kratil, si říkal. No a to úplně ožilo svým vlastním životem, že vlastně on je na to jako hrozně hrdej, že ten jeho táta je vlastně legenda a 20-leté děti sledují na YouTube prostě nejkrásnější jako portrét a Igor Chaun je na to hrozně jako hrdej, že to ožilo. A co ta maminka? Vůbec nevím. No. Jsi možná třeba ještě žije, nevím, no. No doufejme. Aby z toho ještě něco nevzniklo. Tak jsi toho neměl problém. Ne, no tak, no hele, to je nepochopení tvorby, no, jako to, jak vzniká inspirace a všechno, no. To se nedá nic dělat. Ty máš jako koníček truhlařinu, práci se dřevem. Jak ses k tomu vůbec dostal? Nebo kdo tě k tomu přivedl? Já myslím, že máma. Vlastně, že mi kdysi vyřezala loutkový divadlo, když jsem byl malej, z překlišky a to mě zaujalo vlastně a pak jsem si různě vyřezával nožíkem něco a už to pak pokračovalo dál. Ale děda byl architekt vlastně z máminý strany. Jako emigrant v 48. Před komunistama, ale potom fungoval ve Francii a potom v Maroku dokonce, jako stavil vily, vlastně baráky. Takže tam asi něco z této větve, protože táta manuálně šikovaný nebyl. Mm-hmm. Na čem teď děláš? Máš něco rozdělanýho? Já jsem loni udělal Michalovi Holubcovi těch 6 postelí, to byla velká věc. Já jsem asi 2 roky nechal schnout dub jako a pak jsme to, on mi s tím pomáhal teda. Udělali jsme 6 postelí, to byla jako největší věc zatím. A teď jsem v lednu udělal jenom tak jako zase na chatě jednu takovou postel ze zbytku jako dubu, co mi zbylo vlastně, jsem se tak jako rozcvičoval, ale rád bych zase udělal takovej jako stůl psací s nějakýma 2 bočníma úložnýma prostorama. Jako ještě, šuplíky? Otvírací. Mm-hmm. Otvírací a pak jsem chtěl udělat nějakou komodu, takovou jako taky šuplíky, jako nějakých 3x4 vlastně a tam jsem chtěl kombinovat. Já mám prostě zbytky Tiger Woodu, což je krásný africký dřevo a s dubem vlastně, tak to bych chtěl nějak jako komodu, no. Ale to bude jako vyžadovat delší čas, tak to prostě bude na podzim nejdřív. Mm-hmm. Je to pro tebe jako únik k něčemu hmotnému, že vidíš reálně, že se jako něco děje pod tvýma rukama? Nebo jako no čistíš si tím hlavu třeba? Já si myslím, že ne, ale prostě já myslím, že utíkám od toho psaní, který je náročný na soustředění. Tohle je jiný druh soustředění, i když vlastně, když se máš soustředit, tak je to docela taky těžký, jako. Jo? Mm-hmm. Když se člověk nesoustředí, tak pracuje s mnohem menší přesností. Že? Takže tam to nevypadá tak. U toho psaní, když se nesoustředíš, tak to nevymyslíš. Mm-hmm. A tady, když se nesoustředíš, tak to máš nepřesný. Vlastně. Jo. A jednou máš ty škvíry. Tam, jako. No, ale jo, je to souvisí to s tím, jako když prostě jdeš někam do hor, nebo prostě něco, je to stejný. Jo.
My jsme se potkali při práci na otáčivém hledišti v Českém Krumlově na zkoušení inscenace Da Vinci, kterou si napsal společně s Olgou Šubrtovou. Ty už si tam předtím inscenoval Psa Baskervilského. Máš to vlastně rád? Dělat tu velkou show, koně, ohně? Ale mám to strašně rád. A i to psaní pro to otáčko, který mě naučila Olga právě, která už 20 let vlastně píše nebo víc, tak to má úplně svý pravidla, svoji specifiku. A to mám taky rád. No. I ten proces celý, vlastně celý mě to hrozně baví. I nepřízeň těch podmínek a to počasí. No, přesně tak. I ten souboj s dendrology a všechno. No, ale doufám, že se tam se pes se snad vrátí příští rok a ten Vinci možná 26, ale tam došlo k tomu, že se jim to nějak blbě stavilo, tak oni řekli, že to nejsou schopní postavit a že to mají zkroucený, ty trámy. A tak oni jim řekli, ať odhadnou, jak to, jako, kolik by to stálo, kdyby si to nechali znovu vohoblovat. Znovu se to bude muset vyrobit. To by stačilo vohoblovat, jo. Podle mě. Ale oni řekli, že nejsou schopní to jako zjistit. Takže tam je teďka takováhle parta, prostě jako v těch dílnách, který to chce komplet jako vyházet a vzít tam nový lidi. No, ale jestli to Martina dokáže, nevím. Do toho tam teď vykáceli celé ty stromy, to jsi slyšel? Ano. No. Takže se tam vzali takové květinače a nějaké paravany. To už jsem nějak loni viděl, nebo to už tam bylo, že? To bylo loni. Loni, to už vlastně, bylo loni. Vlastně. To už jsem tam viděl. Šílený. To bylo výborný. Jak ten problém, že tam není nikam vidět a jsou moc vysoký stromy, se úplně změnil v opačný problém, že je všude moc vidět a nejsou tam stromy. Ty jsi říkal, že tam něco chystáš na rok 2026. Ne. Že doufám, že se vrátí Vinci. Jo, takže... Ale tam není důvod nic dělat, protože vlastně cokoliv tam nasadíš starýho, tak to je stejně vyprodaný, že? Jo. Takže tam akorát se musí zbavit sluhy dvou pánů, protože už všem je jako 70 a nemůžou hrát i zamilovaný jako panice. Ale jako jinak se tam dá hrát cokoliv, si myslím. Jo, furt jako opakovat starý a starý věci. No. Ty jsi za svůj život procestoval velkou část světa. To nevím. Ne? To je velkou část světa ne, ale jako zlomek. No. Často to byly cesty s tvými filmy na nějaké festivaly. Nebo na premiéry nějakých tvých her do zahraničí. Jak to funguje? Ty dostaneš někam pozvánku a oni ti všechno zaplatí a ty prostě jedeš? Tohle fungovalo jako taková cestovka, cestovní kancelář s těma knoflíkářema tenkrát, no, kde jsme byli na nějakých... Ten film byl uváděný na nějakých 60 festivalech a třeba na 20 jsem z toho byl taky. Tenkrát to tak fungovalo, no, že ti zaplatili hlavně letenku, prostě ubytování a bylo to. No. A prostě si někam na několik dní nebo na týden jako odjel. Jo, přesně tak. Že většinou pak to ubytování jsi tam mohl být, jak si chtěl dlouho, no, na celý festival. Takže to je takový benefit jako pracovní. To tenkrát bylo, no. Vlastně a pak byla další způsob, jak cestovat a to byly vlastně český kulturní centra, který občas tě pozvali třeba s tím filmem někam. To byl případ třeba toho Mongolska, kam mě pozval Adam Piňos nebo tyhle ty destinace nečekaný. Tam to bylo teda na ambasádu, tam myslím není český kulturní centrum, abych se nepletl. To si nebyl na filmovém festivalu tam? Ne, to bylo od ambasády vlastně pozvánka, že tam uspořádá moje nějaký projekce von. Jo, a to občas se stane, to takhle bylo třeba někdy v Kanadě prostě, nebo tak, jako to jsou tyhle ty, tenhle druh akcí, no. A pak se mi stalo někdy třeba na Filipínách, i že to byly nějaký semináře, kde jsi jako něco odpřednášel a pak si měl volno nebo tak. Jako, ale toho bylo minimum. Většinou to jsou ty festivaly, nebo byly ty festivaly. No, no a v tom Ulan-Bátoru tam měli normálně jako klasické kino? Nebo jako... No v Ulanu měli kino, ale Adam měl tu ambici, že pojedem do stepy a budem promítat ve stepy, takže vzal jako generátor na naftu, že? A plátno svinovací nějakou konstrukci a tam jsme prostě ve stepy promítali lidem teda s podtitulkama mongolskýma, ale oni většinou neuměli číst a psát, jo, takže to byla pro ně úplně jako neskutečný zážitek. Jako, že něco viděli. Něco viděli a vyjeli jsme tak do těch 300 kilometrů od Ulanu, jo, do těch stepí, což to bylo jako fantastický pro mě, ale nevím, jestli pro ty diváky to bylo taky tak jako přínosný, ale... A tam někde jako, v jurtě se to jako začalo promítat, nebo? No, normálně na návsích, jo. Jako, no. Roztáhlo se plátno. Jako pak jsme bydleli v nějakých jurtovištích taky, no, jasně. No, s dvěma džípama jsme tam jeli. Ale tam jsem zažil prvně to, že se nejede po cestách, nebo jedině tam jsem to zažil,
že jedeš s GPS-kou prostě po stepy, která je tak mírně zvlněná, že můžeš jít kamkoliv tím jeepem. Mm-hmm. A jedeš prostě a pak on řekne, hele, možná bychom měli trošku víc na západ, tak trošku jako bys byl na moři, fakt normálně, jako bys byl loď na moři, jedeš kamkoliv, jako řeky tam byly jako mělký, takže přebrodíš v tom jeepu a jedeš vlastně travnatou takovou stepí, vlastně nízká tráva, jo, a kamkoliv vlastně, a až 1000 kilometrů dál začíná Altaj, jo, prostě, a do té doby jedeš kamkoliv, jako. A to bylo léto? To bylo jejich léto, no, to, jako léto, no, jako to, květen, konec května, no. Jo, no, je, takže, je. Takže tak plus 15 třeba, no, tam jako je poměrně chladno. Taky jsi byl nedávno na filmovém festivalu v Indii, jako porotce, kde to tam přesně bylo? To bylo město Pune, což jsou asi 4 hodiny jízdy od Bombeje, takže to opravdu to centrum, ten Bollywood, vlastně, no, střední Indie. Takže jsi doletěl do Bombeje a tam mě vzali autem potom. A odkud? Z letiště. Jo, ale odkud si letěl, odsud z Prahy si letěl, to neletí asi já přímo, předpokládám. Já jsem to plánoval přes s německýma aerolinkama, my to původně koupili, takže přes Frankfurt a pak byly nějaký sněhový kalamity v Německu, tak jsem letěl přes Londýn. No. Mm-hmm. Ale to, ono to je jako blízko, jo, ta Indie, to máš v podstatě, jako z Prahy by to bylo 7 hodin, jo, ale z toho Frankfurtu je to 8. Není to daleko, je to prostě... Jo, jde to. Jako z té východní Indie tam lidi letěli 6, jo, přes Delhi, jako jo, takže vlastně dost podobně. Jaká je Indie? No Indie je kontinent prostě, protože jako já jsem tam byl dvakrát po druhý v životě a znám zase prostě jako tisícinu toho, že jo, prostě. Teď to tam bylo příjemnější než tenkrát, no, byli jsme v lepších oblastech, ale ta představa, že tam je jako ta 1,5 miliardy lidí, nebo 1,3, nebo kolik, jako to je neskutečný prostě, jo, že to, jako je to, ta hustota toho osídlení je nepředstavitelná. Mm-hmm. Ta Bombay jakoby má oficiálně 15 milionů, ale to osídlení nikde nekončí vlastně. Všechny ty dálnice jsou obklopený lidma, prostě všichni lidi, no 40% lidí žije venku na ulicích, že jo, prostě, čili ty neustále si v davech lidí vlastně. Mm-hmm. A nikdy to nekončí, ty zácpy nekončí ani v noci prostě. Tohle okresní malé město, kde jsme byli, mělo 5 milionů obyvatel. No. Prostě, jako venkov, prostě skoro takové jako indický. Hmm. No, v čem jsou jiní než my? Ale to, co jsem tam viděl, tak oni jsou nesmírně přátelský a nekonfliktní, jo, což je daný asi tou hustotou toho obyvatelstva. Jo, že vlastně zvládají ten obrovský pres z toho, že jako žiješ tělo na tělo. To si myslím, že tady u nás na západě by ty lidi dostali z toho nějaký psychický problémy brzo. Jo. Takže založením, oni jsou nesmírně přátelský, usměvavý, milý. Samozřejmě tam propukají potom nějaký nepokoje, kdy se jako vyvraždí mnoho tisíc lidí mezi sebou, ale to už je prostě nějaký krizový stav, ale to většinový nastavení té populace je velice přátelský a nekonfliktní. Mm-hmm. Jo, tak to si myslím, že je kvalita taková nečekaná vlastně, jako nová pro mě. Jak je to tam se špínou a se smogem? Smog strašnej. Mm-hmm. Tak jako 20 milionů lidí nastartuje prostě mopedy a tuktuky, kde si myslím, že katalyzátor je jako prostý slovo v podstatě. Ale po tom týdnu jsem to cítil i já a nejsem na to citlivý, fakt jako takový ten žlutej, to žlutá mlha, která na tom jako sedí. Fakt se ti jako blbě rejchá po tom týdnu a neumím si představit tam v Bombeji třeba žít jako pár let, nevím. Jako, no. A špína, všechno působí okamžitě strašně špinavě. No, vlastně hned to získá takovou patinu prostě prachu a špíny. Jo, vidíš jako plakát, který je starý 2 dny, láká na nějakou akci a máš pocit, že to je z loňského roku prostě. Mm-hmm. Tam někdo vyvěsil jako, víš vůbec, jako povrchy stánou jako mrakodrapy, tam jsou jako, máš pocit, že někdo ostřeloval a oni nám tak jako opadali prostě, jo. A nejsem v Sarajevu, si má jako v Bombeji, jako je to novostavba, ale už jako má takovou patinu, že máš pocit, že prošla válkou, jo. Dal jsi tam nějaký street food, nebo? Hele, dával jsem si, tak já jenom jsem si říkal, že jako zmrzlinu nejím, že jo, nebo něco, ale tady mi to přišlo tak bezpečný a to město bylo takový, jak tak civilizovaný, že jsem normálně si dával jako pečený věci třeba na trhu, nebo tak, jako, který prošly tepelně nějak, jako no. Jo. No.
Máš nějaké místo, kde jsi nebyl a chtěl bys se tam podívat? Hele, celou Indonésii v podstatě. Jo. Tam je mnoho míst. Jako... Ostrovy? No, prostě Bali a tyhle, a i to vnitrozemí, prostě i ta Jakarta, prostě všechno, všechno možný. Tam bys chtěl. Mm. A máš nějaké místo, kam se takhle rád vracíš? Kam třeba jezdíš na dovolenou? Hele, mám teďka v podstatě, mám severní Itálii, mám Dolomity takhle. Ale dřív jsem fakt rád jezdil do Kanady, do Vancouveru jsem jezdil rád, prostě kvůli těm horám a jako skalistý hory americký jsem měl hrozně rád. Ale je to z ruky prostě, no. Už jsem tam dlouho nebyl. Hmm. A do Dolomit v létě nebo v zimě? V obojí. V obojí. Vlastně, no. No. Jezdíš autem? Jo. Tvé hry se často uvádějí v Maďarsku. Ty jsi říkal, že jsi tam byl několikrát vlastně na nějaké premiéře. Máš tam do té divadelní scény nějaký vhled? Jestli je to tam svobodné, jestli si ti tvůrci můžou říkat, co chtějí? Hele, vůbec netuším. Mám tam jednoho známého, bych řekl, nebo známého. To je Cornel Hamvaj, spisovatel, dramatik, který už ale víceméně přestal psát a už jenom překládá. U nás se hrály nějaký jeho hry Čas katů a Katy Flynová, možná ještě něco. Ale už je to dávno prostě. A tak on byl donedávna umělecký ředitel takového velkého divadla Thálie. Oni v té Budapešti mají docela jako takovou Broadway. Oni tam, když jako jdeš vlastně po tom distriktu jednom, tak tam opravdu ty divadla jsou docela jako velký, docela blízko sebe. Je to takový jako divadelní distrikt, by se dalo říct. To. A asi po tom covidu, nebo i to Cornel říkal, že opravdu ten vkus jako šel dolů, nebo se začalo sázet jako na velkou jistotu fakt jako jednodušších věcí. Ale mě tam teda Příběh šílenství hrál jako mnoho let, několik divadel v Maďarsku a v té Itálii jsem je jako viděl a byly hrozně jako fajn. A teďka tam dělali Beckhama, který se mi najednou zdál, že je jako málo bulvární vlastně pro ten, pro tuhle tu scénu, jo. Že tam bavíme o nějakých 500 míst prostě. A najednou jsem si říkal, hele, to vlastně, když vidím repertoár, jaký tam mají prostě, jo, tak někdo to rád horké vlastně jakoby tak jako střední titul, jo, třeba tam. Říkáš si, hele, sem nepatřím, tady to neudržej dlouho prostě, jo. No takhle vždycky, ale i si to jako, takže nemám žádný vhled, vůbec nevím, co se v tom Maďarsku jako děje. Ty divadelníci se shodovali na tom, že Fidesz to tam má jako podchycený, ta strana, že jo, Orbánová. I jako pokud jde o ředitele divadel, oni říkali, že to v podstatě 95% divadel jako mají takhle přes ty ředitele jako podchycený. Že je někdo ve straně jako, nebo? Jo, nebo tam mají prostě vliv na ně, nebo jsou v té straně. Ale říkali, že aniž by samozřejmě vyvíjeli zatím nějaký jako nátlak na ty divadla, protože to není, že by chtěli kontrolovat divadla, ale kdyby bylo potřeba, tak vlastně ty ředitele jsou jako jejich příznivci nebo přímo straně, z té strany. Jako, že to cejtějí, prostě tam tenhle vliv by tam byl, kdyby bylo potřeba ho uplatnit, ale daleko víc je tam vlastně ten komerční vliv, že oni jako nebudou dělat politický drama, ne protože by Fidesz jim to zakázal, ale protože by na to nikdo třeba nepřišel spíš, jo, takhle. Jo. Ale ten Cornel byl jako vlastně smutný, on říkal, ale teď by byl čas emigrovat z Maďarska, říkal, no. Smutný. Bavili jsme se o seriálu Terapie. Ty jsi na tom seriálu strávil obrovskou spoustu času s Karlem Rodenem. O Karlovi koluje v hereckém světě spousta legend. U spousty z nich si říkám, jestli je na nich vůbec něco pravdy. Je pravda, že Karel používal naslouchátko, ve kterém mu někdo napovídal texty? Tak to už se asi všeobecně ví. A je to pravda samozřejmě, no. A začalo to u té terapie? Já jsem byl ten, kdo mu ho nasadil první. Naslouchat. Tomu předcházela taková ta fáze, kdy Karel přišel na plac první natáčecí den, těch dnů tam měl 100. Měl 500 stránek textu a neuměl ani řádku. A říkal, to už se asi ani nevyplatí, abych se něco z toho učil, ne? To byla ta první věta, že jo, která tam zazněla. My jsme mu dali za pravdu, že ano, skutečně už v této fázi se to jako nevyplatí. A on říkal, no a jak to budete dělat? On je mistr v tom ty problémy jako delegovat na druhý lidi.
A my jsme říkali, no to my nevíme, jako, no, no, tak to si tak jako zjistěte, jo. Takže my jsme se zastyděli hluboce, že jsme nebyli připraveni na tuto situaci. A nabídli jsme mu čtečku. Mm-hmm. Jo, že to máš jako televizní obrazovku, jo. Někde takhle to a tam. Tak jsme chvilku, jako asi týden jsme se jako jeli s tou čtečkou, protože ona samozřejmě se někdy odráží v očích. Jo. Někdy vlastně někdo ti musí ukazovat v té čtečce, jako v tom textu na té obrazovce, kde zrovna seš. Mm-hmm. Že ty musíš tam jenom jako mrknout, jenom tam bliknout vlastně. Pokud tam chceš furt jako zírat do toho. Musíš jenom bliknout, abys to chytil na ten blikanec. Tak musíš tam mít takový ukazovátko. Čili už tam byl tam se objevil člověk, který ovládal to ukazovátko. Mm-hmm. A když už máš někoho, kdo ovládá ukazovátko na čtečce, tak se začalo proslýchat, že existuje takzvaná nápověda do ucha. Takzvaná pecka. No, to se asi po 14 dnech vyzkoušelo. S fenomenálním úspěchem. A ten den se slavilo normálně. Jako. A všichni jsme úplně začali tančit, úplně, protože bylo jasný, že přežijeme těch zbývajících 100 dní. Jo. A tenhle ten chlapík, který obsahoval to ukazovátko, asistent, druhý asistent produkce, byl jako delegovaný David, jako to dneska už je pojem, David prostě. Jo. Dneska už je to veterán nápovědy. Prostě David se stal nápovědou. Oni mu tam dali zvukař takový koutek, jo, propojili tu pecku. Tam jde prostě jednoduchá indukční smyčka, kterou můžeš dát třeba pod košily. Prostě tak, jak port to funguje, jakoby, ne? To funguje líp než port. To je fakt indukční smyčka. Ty máš vlastně drobnou pecku, to je vlastně reproduktor malej s baterkou. Mm-hmm. To dáš poměrně hluboko do ucha. Aby to nešlo vidět, že jo? Aby to nešlo vidět. A to má svoje napájení. A jediný kontakt, který máš, je opravdu, že kolem té smyčky vzniká normální indukce, což je anténa vlastně. Ty máš anténu na těle. Nevýhoda, čili máš normálně pod košilí, pod kostýmem, máš prostě normálně okruh vlastně elektrický. A to stačí vlastně na to, což je fantastický. Pak když máš třeba jenom triko nebo něco, tak to může být vidět. Takže pak zvukaři natáhli vlastně smyčku kolem ateliéru celého. To je vlastně jedno, jak uděláš vlastně uzavřený okruh vlastně. Jo. To generuje stejně vlastně tu informaci jako pro ten přijímač vlastně. Čili tam anténa může mít různý tvar, různou velikost a takhle to bylo nejsnažší, že prostě to pak jako udělali v celém Aťasu a on to nemusel mít pod kostýmem. To se pak ladilo prostě jako různý další týdny. Jako jo. Takže on tam seděl, ten David, někde prostě bokem? Někde bokem, aby nebyly přeslechy, aby nebyly slyšet. Mm-hmm. Měl tam vyvedený teda obrázek z placu a zvuk z placu. Jo? Měl tam mikrofon a přes ten to šlo Karlovi do ucha. Tak no. To je ale vlastně taky jako umění to vlastně už něco říkat a zároveň už slyšet to, co říkáš prostě za chvilku. Ono to vedlo k tomu, že on změnil dikci, že jo, úplně a on začal mluvit strašně rychle. Naposlouchal vždycky, pak řekl tu svoji větu. Tak se poslouchal, tak se posaďte. Chtěl jsem vám říct tohle. Davide, a vždycky bylo tohle to, vždycky, jo. A takhle to Karel vždycky přerušoval, jako. Davide, jo, jsi tam, dobrý. Dobrý, můžem. Karel, jo. Já jsem pak připomínky říkal, většinou, jako někdy jsem se neudržel, řekl jsem je Karlovi, on je okamžitě delegoval na Davida, říkal, Davide, slyšíš to, no, takže to víš, jo, víš to, víš, ano, no, no, takhle by to nešlo, Davide, to jako tohle, no, vlastně. Dobrý, no, tak se to nauč, no, já to nemůžu, to. No, vysluvuj to pořádně, vlastně, a rychle mi to říkaj, no. Ne, musíš tam, ty pauzy nedělej, tam tohle, to. Čili Karel takhle to ukoloval. A někdy já jsem přímo říkal připomínky rovnou Davidovi, anebo jsem měnil texty vlastně rovnou s Davidem. Jo. Což byla největší jako luxus vlastně, že můžeš, když měníš ty texty, že to říkáš jenom ty nápovědi a on už mu to tam hází a ten to jako říká vlastně pak jinak už rovnou. No ale šlo to podle mě jenom, když hrál toho terapeuta. Ono jako hádku v tom nezahraješ v podstatě. Nebo těžko. Hádku se třeba Karel musel naučit. Jo? Když se tam pohádá s Mlíškou v té první sérii nebo tohle, tak to v podstatě se musel naučit. To prostě ti nenapoví nikdo tu hádku. V tom rytmu to nemůžeš. No.
Ale většinu toho takhle zvládnul, no. To bylo to jako geniální vlastně. Geniální nápad. Že se to pak, jako, že to začal používat v jiných projektech, to jsem byl překvapený. Takže ty jsi ten strujce. No a tak bylo to z nouze, tak my bychom to asi nenatočili za těch 100 dní, to bychom točili 150, nevím, no. No. Má Karel ve smlouvě výstupní klauzuly, že kdyby se mu ozval Hollywood, tak může odjet točit i přes dané závazky u určitého projektu? Hele, tohle netuším, to netuším, ale měl jsem pocit, když jsme zkoušeli ve studiu 2, tak jsem měl pocit, že má s nějakou zahraniční produkcí nebo agentem podepsanou nějakou exkluzivitu tohoto typu, protože tam ten Michal Hrubý mu vycházel vstříc a rušil kvůli němu představení někdy. No. Hmm. Tak jsem měl pocit, že něco takového tam asi bude, aniž bych ty smlouvy viděl. Hmm. No a vlastně vy jste spolu zkoušeli toho Beckhama. Ano. A to pak vlastně nedopadlo vůči jako jeho nějakým závazkům, protože to přerušil covid. On to přerušil covid a zároveň on se to vlastně nenaučil. Takže my jsme měli takovou jako, takovou dost jako ožehavou, jakoby ani ne premiéru, ale jak jsme se pokusili to nějak jako projet před pár lidma a ono to prostě nešlo, no. Tak on jako... Na tom divadle už ten odposlech jako nebo ten... No to já jsem mu jako nepovolil tu pecku. Jo. No. A byl to takový poslední pokus, jestli by se Karel naučil takhle rozsáhlej text vlastně, jo. A vlastně se ukázalo, že už to nejde. No. A pak jsme... Teda kvůli covidu se to zrušilo, což bylo vlastně docela elegantní řešení, musím říct. Pak jsme byli domluveni, že se tam jako vrátíme asi za rok a Karel si tam něco na to jako dal do toho nějaký jiný natáčení jako klasicky. Takže my jsme jako čekali jako plný dementi prostě zbytečně, že jo. Ale to se tak bralo jako, že jako proč ne, jsme ty sluhové. A ten Michal Hrubý potom jako hrozně opatrně vlastně, já jsem říkal, no tak to může hrát někdo jiný, že jo. A on vlastně, než si zvyknul na tu představu, tak to u něj byl jako docela složitý proces u toho Michala, protože on je hrozně věrný těm lidem, jo, a i vlastně věrný tomu Karlovi vlastně, který u něj dělal mnoho věcí a dlouho spolupracovali, no. Takže než vlastně jsme domluvili, že by to mohl dělat ten Jarda Plesl, který on tam jako hrozně chtěl, Michal, ale vlastně nechtěl vůči tomu Karlovi se nějak zachovat jako špatně, tak to byl vlastně docela takový dlouhý proces a dobře to dopadlo, že pak jsme celý přeskoušeli s tím Jardou, který je skvělej. Karel se nezlobil, protože měl spoustu jiných jako prací během toho, že jo, a ten Michal, myslím, že je taky spokojený, no. Je, no, takže takhle nám pomohl vlastně covid elegantně vybruslit z té situace, kterou já si neumím představit, jak by vypadala, že bychom to jako s tím šli před lidi a Karel tam měl třeba jako 200 výpadků jako toho textu. Nevím. Já jsem se naučil všechny ty jeho chyby, které tam dělal, jsem se naučil, aniž bych to chtěl, že jo. Proč si myslíš, že to u něho je? Že už ta paměť mu neslouží tak dobře? Hele, asi on měl vždycky špatnou paměť. On nemá jako hereckou paměť vůbec. Má paměť asi jako já. Čili jako tuší, že tam nějaká takováhle věta zhruba je, ale neví, jak zní ta věta. To je jako ta klasická taková jako lidská paměť, jo. Hmm. Ale vy herci prostě máte jiný druh paměti. Prostě. Víte přesně, jaký jsou tam ty slova, že jo, v tom konkrétně. Je to dobré to vědět, no. Je to dobrý to vědět, no. A pak si myslím, že jako rezignace taky prostě už, no. Prostě. Ztráta motivace? Nevím, jestli to je v tom, že mu to jako tolerovali dlouho ty lidi, kteří s ním dělali. Možná si to něco z toho ani neuvědomuje. Že když zase Karla vlastně upozorníš na některé věci, tak on se snaží jako chovat jinak, líp. Jako toho psa Baskervilského vlastně dal, že jo. Jako, a měl některé moc hezké reprízy. Jo, měl reprízy, samozřejmě někdy si nepamatoval jména postav, který s ním hrajou. A pak měl i moc hezký reprízy, takže tam... Pane Holmesi, ne, to jsem já. To jsem já, ne. Vidíte ho celý Watson, Watson jsem já, a vy jste Watson, aha, tak kdo je to, to je Stapleton, aha, a tak kdo je... No, čili to pak jako, když divák toho ví víc toho textu, než ten herec, není to dobrý. No, ale
měl i hezký jako reprízy, no. Hele, jako s tím Karlem, on je tak autentický a takový talent prostě, jo, že to je taková škoda prostě. Mm. Jo, je to strašná škoda, protože on tím, jak je věrohodný zase prostě, jako, tak on může hrát skoro cokoliv vlastně a všemu dá nějakou jako zemitost, takovou prostě pravdivost. Jo, vůbec to není automatický, je to prostě, to má jeden z milionu prostě tohleto. Jako. Hmm. No, takže to je to větší škoda, no, ale já si myslím, že on divadlo už dělat nebude, že dohraje ty věci, které dělá, že se soustředí prostě na film, televizi nebo na film, no, tak, což je dobře, protože tak jako... Tam patří. Proč by se měl trápit prostě. Hmm. Ty jsi před lety natočil předvolební spot Přemluv bábu, jako podporu pravicových stran ve volbách. Vyjadřuješ se k politice často i v rozhovorech. Tehdy to bylo mezi pravicí a levicí, tak jak je to známé z většiny západních demokracií. Proměnila se ta současná politika, ať už vlivem hybridní války nebo války obecně, na to úplně základní, a to mezi volbou svobody a jistého druhu autokracie, mezi provýchodním a prozápadním? No ale tenkrát to ještě pro nás aspoň byla taková situace, kdy spojovat se s komunistama pořád bylo jako chucpe vlastně. To bylo něco, co jsme nedokázali překousnout. Ty komunisti tenkrát měli 15%, že jo, dlouhodobě, a nedalo se, nějak se nedařilo ten komunismus z té společnosti jako vymítit. Nebo to, co my jsme vnímali jako nebezpečí komunismu a toho způsobu uvažování. A ČSSD veřejně deklarovala, že se kdykoliv s komunistama spojí. Jako Paroubek tehdy, že? Paroubek, ano, že v tom spojím parlamentu... Spojím se třeba s Marťany. Nemá problém vlastně s nima vládnout, a tak vznikla vlastně tohleto varování před tím spojením vlastně jako sociální demokracie s jakoby levicovou, a to je jedno levicovou, prostě s bývalýma komunistama. Hmm. No. A jako během těch let se to posunulo jinam, a to hlavní nebezpečí vlastně je populismus, jo, dneska, nebo jak by se to jedním slovem dalo říct. No. No a... A to už nemá jakoby ten pravolevej aspekt, to už prostě je napříč, to úplně ztratili smysl tyhle kategorie, co jako pravicová, levicová strana. No. Takže je to vlastně jako pro východní a pro západní? Když se podíváme třeba na Slovensko, když se podíváme, jako budou volby příští do Poslanecké sněmovny. Ale asi jo, samozřejmě, jako jestli zvítězí ve Francii Marie Le Pen, tak nebudem říkat, jako, že jsme pro západní. Vlastně, jako je to, no, je to to, co jako tradičně měli suplovat ty západní evropský státy, no, jako ten postoj nějaký, no, ale hele, no, ano. Mm. Ano, je to jakoby obava z autokracie, prostě, ano. Hmm. No, ale co je na druhém pólu, je těžko říct, jako teda, no, co je na druhém pólu té autokracie, co to těžko říct, jako má to být určitá forma demokracie, jak jsme ji nikdy nezažili v podstatě, ale tak, jak jsme si ji představovali, že existuje v západní Evropě v 70. letech třeba, jako, ale jako, jestli tam v té době taková jako byla, to nevíme. Jako, no, tak furt je to lepší než to druhé, ne? Určitě. Máme jako tragickou zkušenost s tím, jak komunismus v podstatě umí vytáhnout člověka to nejhorší vlastně, a tím nějak jako operovat. Čili na té osobní bázi vlastně komunismus jako ničí charaktery vlastně z podstaty věci. A na té společenské úrovni je to v podstatě teror. Jo. Komunismus je jako státní terorismus v podstatě. Se dá jednodušeně říct. Takže, což v tom Rusku vlastně vidíme dneska krásně, že to je vlastně jako státní teror, který začínal kdysi dávno vlastně jako terorismem roztříštěných skupinek, že jo, vlastně koncem 19. století. A pak velkou říjnovou socialistickou revolucí se z toho stal de facto vlastně státní teror. Ten stát začal terorizovat napřed svoje vlastní obyvatelstvo a pak i teda rozšířil ten teror do zahraničí různou formou vlastně. No. Takže to je, no, tak
To je ta jedna možnost. Jako no. Na Ukrajině probíhá válka. Velké téma je dnes taky informační válka. Boj médií, dezinformací. Prohráváme v informační válce? Prohrálo Slovensko? No, hele, předtím upozorňoval Honza Haubert už dávno, jako dezinformační exploze se jmenuje ta písnička a úplně perfektně vystihla před 20 lety to, co bude jako následovat. A je to klasická dezinformační exploze prostě, no. Je to, že informací je čím dál víc, teda to jsou ty postuláty takový. Na každou informaci najdeš i informaci, která ji vyvrací, a zdroje jsou čím dál méně dohledatelné. Vlastně, no, to jsou tři takové hlavní postuláty. A ještě nedej bože, když je ti v tom jako dobře, že, v tomhletom nastavení. Jo. Takže jsme v tom až po uši, no jasně. No, jako, ano. Ale jakoby ten sklon jako k tomu, ta obliba toho vylhaného obsahu nebo toho vyfabulovaného obsahu, ta je v různých zemích různá, to se ukazuje. No. Že jsou lidi, kteří, nebo jsou společnosti, jsou země, kde ti lidi dokážou ty dezinformace rozpoznat lépe než jiné státy, třeba Finsko, ano. Je na tom asi líp než Slovensko. Evidentně ano. A ono to evidentně bude souviset s určitou mírou strachu v té populaci, asi taky. Čili ty máš nějakou ekonomickou úroveň nebo životní úroveň a to vlastně vůbec nemusí souviset s tím, jak si připadáš. Že? Mm-hmm. Ty si můžeš žít relativně dobře, ale můžeš mít pocit obrovského ohrožení zároveň, čili žít ve strachu v relativním blahobytu a takováhle společnost se ukazuje, že je náchylnější k demagogii a vlastně k dezinformaci. Jo, než společnost, která ten strach nemá vlastně. No. Ale ta přímá závislost mezi strachem, není to úplně asi zmapovaný, nebo nečet jsem nějaký studie, které by se tomu věnovaly podrobně, ale asi existují. Mm-hmm. A ta korelace tam nějaká bude. Rusko pravidelně generuje do svého vedení masové vrahy. To si ty sám řekl v jednom rozhovoru. Po dobrém to s nimi evidentně nejde. Rozumí Rusko pouze síla? Je jediná varianta ozbrojit se po zuby, aby si oni na nás netroufli? Hele, Rusko, teda když pomenem to, že je takový oprus, že se furt musíme starat o to Rusko, jako jo. Já furt se řeší, jako co Rusko, jako se řeší už jako několik set let. Tak to je jako, ale bohužel se to jako musí řešit, ano, protože Rusko chce být řešeno. Ano, to je jako první znak toho státu, že jako ano. Tam je i obrovský jako ten rozměr ruský to, že já chci páchat zlo, abych se mohl z toho vyspovídat, protože já o sobě vím, že jsem špatnej, ale takový to, jak říká Dostojevský, žiju jako zvíře, ale chci se modlit. Jo. Mm-hmm. To je taky jako nebezpečný ruský aspekt. Tím nemyslím Putina, ten žije jako zvíře a je to zvíře, ale jako i ten běžný ruský člověk, nebo s čím jsem se tam setkal, je ten, že jako já se budu chovat hnusně, ale vím o tom, že jsem hnusný a chci za to trpět a chci pak za to něco udělat dobrýho, ale znova se pak zachovám hnusně. Vlastně tahle ta dynamika toho, že zlýmu činu se nezabrání, ten čin se provede a pak přichází velký spektakulární pokání, jo, nebo oběť zase prostě jinýho druhu, nebo tohle, to mi taky přijde jako nebezpečný. Jo. Je to v té ruské literatuře a je to i v těch lidech. Jo. No a teď v současné době, když, jak říkal Václav Havel, že Rusko má takový problém, že neví přesně úplně, kde začíná a kde končí, ano. Tak je na nás, aby my jsme ukázali, kde končí a kde začínáme my? Určitě, určitě. Ale je to jako i v čase, i v prostoru teda. Ano. Ve tvém filmu... Ale ono to Rusko jako se nám dere i jako dovnitř, do nás, že? Ono to jako nejenom jako stát, který
někde skutečně končí, ale ono to je i v tom jiném rozměru vlastně, on tě může infiltrovat jakoby tou zevnitř v podstatě, no. To je jako, protože něco z těch myšlenek je v uvozovkách lákavý, jo, jako. To je, víš co, jako, když Rusko kritizuje Ameriku, jako často jsou to úplný žvásty, ale jako 5% z toho je pravdivých. Jako ono to není jako jenom žvást, je to jako většinou žvást, ale jako něco v tom, já bych taky chtěl jako mít možnost kritizovat některé americké kroky, jako, jo, a neznamená to, že jsem na ruské straně, prostě, ale jo, ten bipolární svět není úplně rozdělený jenom na hodný a špatný kluky, jo. Jo, takže není to černobílý, ani to Rusko není jenom černý, prostě, no, to je ten problém, no. Tenhle konflikt není černobílý, který momentálně je, třeba na Ukrajině? Tenhle ten se mi zdá, že jako černobílý je, asi. No, no. A jako konflikt potom jako, jak se k tomu staví prostě ruský nějaký kulturní elity a to pak už teda černobílý není. Jasně. Lidi, co utekli. Ano. A nebo lidi, kteří utekli z Ruska na Ukrajinu a tam se pak nechali osvobodit Putinem, vlastně to jsou jako složitý věci vlastně, no. Tak jako tak tohle to černobílý jako je, tam není těžký být na té straně jako správný. Ale no ale jako americký postoj jako, jo, tam to prostě tam je mnoho zajíců se honí, jako to není tak jako jednoduchý. To v každém případě. Ve tvém filmu Rok ďábla vystupuje mimo jiné Jaromír Nohavica. Ty už jsi o tom mluvil, že některé jeho postoje nechápeš, převzetí Puškinovy ceny od Vladimíra Putina a nevrácení té ceny po vypuknutí války. Kdy jste spolu mluvili naposled? Dávno to bude dávno, to bude fakt jako mnoho let. Já jsem byl asi na nějakém koncertě, možná v Polsku, ne? To asi bylo naposled. Já jsem se o jeho osobě se spoustu lidí pohádal. A pro mě je to člověk, díky kterému jsem se na jeho písničkách naučil hrát na kytaru. A vlastně po tady těch jeho politicky angažovaných jako gestech a projevech jsem jednak přestal hrát jeho písničky, přestal jsem je poslouchat. A mám v sobě něco takového jako nechtě zapomenout. Nebudu to předávat jako svým dětem třeba. Zase jsem dostal protinázor. Tak to máš radikální, no. No, zase jsem dostal protinázor, co je špatného na Třech čunících, jo? Nebo prostě na jeho krásných prostě jako básnických věcech. Jak se v tom orientovat? V dnešní době já zvlášť. Já si myslím, že píseň nemůže za svého autora, teda určitě, ani báseň. Jako nemohl bys číst nic od Kundery, protože ten začínal jako chválou na Stalina, že jo? Jeho první básně v 50. letech. Jako bylo by to těžký, no. Je to samozřejmě zklamání, je to škoda. A je to právě škoda, no to je prostě jako, proč se Karel Rožen nenaučí text, jako no. Mm-hmm. Proč Jarek není trochu lepší, no. Jako bylo by to tak nádherný, protože člověk, který je jako nejnadanější básník široko daleko prostě a písničkář prostě a opravdu jako umělec s velkým U, jako bohužel není svědomím národa, no není jako no, je jako stává skoro opakem vlastně, jo. A bylo by nádherný, kdyby se to propojilo vlastně. Ta jeho genialita vlastně, obrovská citlivost jako vůči tónině, prostě melodii, jazyku a obrovská necitlivost vůči tomu, co on v té společnosti symbolizuje, že? Nebo co jako by nechával tu svoji úlohu, že? Kterou by mohl mít, nebo kterou ale má, prostě, jo. Je skutečně veřejná osoba, jako to se vším, co z toho plyne, s tou obrovskou odpovědností, to není jenom, že vyprodáš O2 arénu, ale to prostě je o tom, jako jak žiješ, jak, co říkáš, prostě to je prostě ikona, jako
skutečná, jako o mnoho desítek let. No. Takže je to škoda, že Jarek není jakoby lepší. No. Ale zase je to naše projekce, jak jsme si Jarka vyprojektovali. Že? Jako, on nikdy neříkal, že je lepší. Jako, on nás nechal si ho takhle vyprojektovat a tohle je naše projekce a ona, ta realita asi tomu neodpovídá. No. Zůstane estébák estébákem? Nebo jako je to v dnešní době otázka oportunismu? No, tohle jde za to. Jako to je, on je tak nadaný člověk, že to, že tady nejde o to, jestli je oportunista vlastně. Tady jde... Jakože to, co říká vlastně, tak tomu jako fakt věří. Já si myslím, ale to je jenom můj takový... taková teorie, že v tom Jarkově je něco z toho ruského uvažování, že on sám o sobě je přesvědčený, že není hodnotný člověk, že má mnoho jako temných zákoutí duše, si myslím, a že o tom ví jenom on vlastně a že nikomu do toho jiného nic jako není. A že on si tyhle zákoutí temný bude řešit sám. Prostě. A že si je bude řešit v tvorbě prostě nebo nějak. No a že vlastně to, že představa, že skládá účty jako veřejnosti, je pro něj asi absolutně nepřijatelná. A samozřejmě teď jsme svědky toho, že se přiklání k té části veřejnosti, který jakoby nemusí skládat ty účty. No, což je jako škoda. No. Co láká lidi na tom ruském světě? Mají ho zidealizovaný nějakým způsobem? Já si myslím, že láká ta revolta vůči tomu západu právě. Že se vymezí proti nějakému mainstreamu, který tady máme? Že se vymezuješ proti něčemu. No. Protože je to umělý vymezení, ale jako nejsnažší se vymezit proti něčemu. No. Že definovat ty hodnoty, veškerý, jako definovat obecně hodnoty je těžký, ale definovat jako negaci těch hodnot je snažší vlastně, no. Slyšel jsi Záviše toho nového? Já chodím pravidelně na koncerty, asi má nějakou úplnou novinku, tak nevím. On měl to album, to Vepřoknedlo zelo? No. S kořalkou se mlelo? Vepřoknedlo zelo nepřijalo tělo? Tak to neznam. A už to jelo. Perfektní to je. Vzpomněl jsem na jeho básničku minulou na dětském táboře. To stojí za zmínku. Zpíval jsem dětem a dostal jsem podmínku. A kam na něho chodíš? Do vagónu? Do vagónu, no. Tam bývá každý měsíc v podstatě, ne? V podstatě jo, a někdy hraje na Viktorce a ten vagón mi vyhovuje jako víc, no. A to je borec, no. To je jako, ty jsme se tam nedávno sešli s Honzou Haubertem z Vysáčů, ten mě k němu přivedl, vlastně mě na něj naučil. Tak jsme zase tak pokyvovali, jako, jaký to je mistr. Jako. V Otrokovicích právě odkud pocházím, tak já jsem ho prošvihnul ten koncert, ale tam snad přišlo třeba 600 lidí do takového obrovského sálu a teď on začal a to bylo Andělo! No a 600 lidí! Ty! Klasik prostě, no. To jo. Hele, to je jako, já jsem mu to jako už tak, jak jsem mu říkal, hele, to by o tobě, prostě to chce dokument, ale nemám na to klíč, tyjo, a je to takový, že ty věci jsou tak silný, tak stylizovaný vlastně, že to jako trumfnout potom, jako co může být silnějšího než ten koncert vlastně. Jo. Mě s ním hrozně jako baví i sedět v šatně prostě, ale vlastně ty zásadní věci zaznějí na tom pódiu vždycky. Jako. Plus teda tam má zajímavý ženský vždycky jako. To já v něm vidím úplně toho Charlese Bukovského, prostě ty jeho ženský takový už ty stárnoucí prostě, který prošli absolutním peklem, prostě různé bývalé prostitutky. Soužití, přesně tak, jako někdo seděl ve vězení proto, a mají to vepsaný v té tváři, že jo, a Bukovský vždycky řekne, měla fajnový nohy třeba, jo, a tím začíná ta povídka, pak zjistí třeba, že jí vypadla protéza prostě, jo, nebo něco. Znám to moc dobře. To nechci říct, že by měl závat tyhle ty typy, ale jako nějaká spojitost tam je, protože vidím občas na těch jeho ženách, že si hodně prošli jako něčím, jo. A najednou jsou taky jako tolerantní, vlastně přející, vlastně skromný, hrozně, jako když se takhle bavíš s nima, tak jsem říkal postavit to na výpovědi jako těch
Nevím, no, tak... jako Záva, který jede Broken Flowers, prostě jede po těch ženských, jestli třeba s někým nemá potomka, nebo tak to, a víš, a teď je navštěvuje. Jo, jo. Třeba by to šlo, nějaká takováhle... Já mám hrozně rád jeho písničku Žižkovští pepíci, že jo? Myslím, to znáš, jak mu vlastně poslali, přesně přijde tady na koncert, jo, jo, jo. Poslali mu prachy dopředu, jo, jo, jo. Zaplatili mu jízdenku na vlak a borec vychlastal prostě flašku rumu předtím, než nastoupil do vlaku a odjel úplně někam pryč. No, se nám to stalo, i když jsme slavili s kámošem 50, tak jsme si tam domluvili vysáče na parník. Zlatý hřeb večera měl být Záva, že bude jako after party se Závou, který ovšem nastoupil na jiný parník. A teď jsme to jako naháněli, jo. A on říkal, no, ale já prostě musím napřed přistát, jo. A my jsme říkali, my taky musíme jako přistát. A jsme se jako v 11 v noci jako pak někde jako dohnali, tak zjistil, že nemá nějakou šňůru jako kytaře a už vůbec jako nehrál. Ne. Bylo to vynikající. No, takže ano, to bylo Žižkovský pepíci na lodích v podstatě se to odehrávalo. Když se podíváme na to, co dnes dokáže umělá inteligence, co se týče psaní scénářů, generování videí, může to působit až děsivě. Má to podle tebe potenciál ohrozit film, jak ho známe dnes? Víš, že nevím. Já jsem se tím vůbec nezabýval a nemám koupený žádný ten programek, takže nevím. Ale tak asi hlavně budou využívat umělou inteligenci na to, aby detekovala přítomnost umělé inteligence. Že? Ono se to tak jako zaciklí vlastně. Já teď se s tím setkám v nějakých formulářích, že vlastně musíš potvrdit, že to nevzniklo, ten formulář si nevyplňoval pomocí umělé inteligence. Mm-hmm. Přitom na to si myslím, že by byla skvělá. To jsou jako ty grantový formuláře, nebo tak to prostě je furt stejný a zároveň strávíš jako 5 dní jenom tím, jako abys to všechno tam měl jako správně. Tak to je klasický případ, kdyby měla okamžitě nastoupit bez řečí umělá inteligence. Sama by se měla potvrdit, že to nikdy nevyplňovala ona a měla by se odeslat. Ale hele, v tom umění mě to nějak ani nenapadlo, protože tam samozřejmě je problém, kdo se na ty věci má jako dívat. Jo? Tam není problém to jako vytvořit ty věci, ale spíš jako přesvědčit někoho, aby to konzumoval. Že? To je vlastně boj od toho konzumenta. No? Kdyby se dokázal jako, kdyby to dokázala konzumovat, ta umělá inteligence, jako to by bylo super. Jo, takhle. A jinak v té vědě, jako s docentem Hobzou, třeba jsme se o tom bavili před asi půl rokem, to je jako chemik takový, pán, který mu je 70, prostě úplná jako kapacita prostě, který ne náhodou hned si pořídil jako tu nejpokročilejší umělou inteligenci, hned jí testoval prostě v té chemii. Mm-hmm. A on říkal, ona se psala třeba zajímavý článek na nějaký téma chemický, ozdrojovala to a ty zdroje vůbec neexistovaly vlastně, jo. Čili ona věděla, ta inteligence, že to má mít jako ty zdroje, který ale... A jednoduše, když jsem to projel jinou inteligencí, tak ona to na ní našla, že napráskala to. Že to neexistuje, že ty zdroje těch článků jako tam jsou jenom vymyšlený. Vlastně on říkal, hele, jako v té vědě to zatím vypadá tak, že tě to může přivést třeba na zajímavou cestu jako řešení nějakého problému, ale nevyřeší to vlastně nic. Není na to spoleh. A vlastně je to dobrý spíš jako takovej nečekaný úhel pohledu, který by tě nenapadl, nebo jako odskočí od toho prostě jak to. No já se u toho filmu ptám právě ohledně toho, že třeba teď vyšel článek a normálně funguje Instagramový profil modelky, která má desítky, stovky tisíc jako followerů. Jasně. A ta žena neexistuje. No, jasně. A stejně teď vyšlo prostě nějaké video, kde jsou jako, vypadá to jako fakt reálně a jsou to jako neexistující lidé, jo? Tak jestli z tohohle nemáš třeba obavu, jo? Že, nebo... Hele, jako nemám, protože tím, že to je na Instagramu, který sám o sobě je úplně umělej a virtuální, tak mě jako nešokuje existence virtuálního člověka ve virtuálním médiu, jako. Mhm. A to, že by to vytvořilo celé scény prostě filmové, nebo že nějaký aspekt jako klasické filmařiny, třeba speciální efekty do filmů, masky, že by to vlastně no, úplně tak to jako... Tak to bylo skvělý samozřejmě, no, tak já doufám, že s tím jako budem pracovat v té postprodukci, která je předražená v současné době samozřejmě v nějakým pořádným rozlišení, když chceš pracovat, tak je to práce pro mnoho lidí, jako ajťáků, nebo nějakých koloristů, nebo nějakých
ty, co budujou prostě ty 3D jako světy, jsou drahý, je to jako zdlouhavý prostě, a tam si myslím, že ta umělá inteligence by jako zasáhnout měla, jo, jako v těch dokončovačkách. Jo, vím, jako prostě, když natočíš nějaký záběry, pak tam máš nějaký značky prostě v záběru, nějaký firmy, které tam být nesmějí, pak to mažeš prostě v postprodukci jak magor, jo, prostě tohle přesně jedním tlačítkem prostě a naschledanou, jo. Víš, jako to jsou snadné úkoly a tam by se to strašně uplatnilo. Zatím mě nenapadá jako to zneužití, v čem by jako bylo. Jo, když někdo věří tomu, že každá modelka na Instagramu je reálný člověk, tak může být překvapený, ale ono spíš to ukazuje, že i ty ostatní modelky jsou jak trošku nereální, ne? I ty reální vlastně. Mm-hmm. Víš, jako... No, je to blbý. Samozřejmě máš fotografickou soutěž a přihlásí se do toho někdo a použije umělou inteligenci k tomu, aby vyfotil nádherného prostě vorvaně, prostě jak žere kosatku, jako no, tak jako jasně, to prostě nevyfotíš v přírodě, nebo na to čekáš celý život a tady prostě ti to udělá ta umělá inteligence a teď jako můžeš se přihlásit do té soutěže jako nejlepší fotka z přírody letošního roku, nebo ne, no tak to je, tam jako podvádíš samozřejmě, no, protože jsi na té Antarktidě jako nebyl teda. Ale jako jo, jako může to usnadnit podvádění, no. Jako jasně. Ale že by ti to prostě sebralo jako práci, tak to, toho se jako neobáváš? Toho se zatím jako neobávám, no. Ukazuje se, že divadlo přežije vlastně všechno. Přežil nástup filmu, covid. Nástup křesťanství. Taky třeba. To byla ta největší zkouška divadla, že jo. To se hrály ty pašíni různé. Počkej, ty se začaly hrát až tisíc let později, jako, ale když jako křesťanství převálcovalo helenskou kulturu, že, tak to byl opravdu jako konec divadla. To, jako, to bylo tvrdý. Ty jsi studovaný filmař, ale jsi dnes výrazným divadelním tvůrcem. Co tě přimělo začít vlastně tvořit pro divadlo? No, jednak asi chuť zkusit něco novýho. Jednak ta nabídka tenkrát od Mirka Krobota, z Davidskýho. A můj táta pro divadlo psal, takže to asi v té rodině nějak bylo. Já jsem jeho premiéry už skoro nezažil, jako poslední věc, co on měl, tak mě bylo třeba, nevím, 5-6 let, jo, takže už si na to vzpomínám matně. Ale on psal pro divadlo ABC. Mm-hmm. Ale v té rodině to tak nějak jako bylo. No, takže jsem věděl, že to je taky možnost. Ty, jak jsi říkal, tak chodíš rád do toho divadla. Jak si vybíráš, na co se jít podívat? Většinou jsem pozvaný od někoho. A nebo to jsou nějaké osobní doporučení. Prostě povídáš si s někým večer prostě někde, že jo, v divadle a dostaneš doporučení na x jiných divadelních věcí. Prostě přijdeš domů a máš poznámky v mobilu. Prostě tohle musím vidět. Jako. Takže osobní doporučení. A nebo když chceš vidět nějakého herce, nebo téma zase třeba. Mm-hmm. Když jsem psal teďka Žáby, samozřejmě, tak jsem už kdysi viděl starýho Heřmánka v Kontrabasu, což považuji jako nejlepší monodrama, co jsem jako viděl nebo čet. To je Bezábradlí. Tenkrát to dělal Bezábradlí, Karel, a teďka Martin Huba vlastně už 25 let to hraje vlastně v Eleš studiu. Po nějaký pauze to zase oprášili a občas s tím hostuje právě ve studiu 2, mm-hmm. což je fenomenální jako představení. A on v těch 80 letech, to je psaný pro 35-letýho člověka, že jo, v tom textu, to je zpověď kontrabasisty ve státním orchestru v Německu z roku 83. A je tam v tom celý svět prostě krásně. Ale on ten Martin Huba v těch 80 letech to hraje úplně fenomenálně. Fakt, jako. Takže to jsem viděl tak dvakrát. Třikrát. Snažil jsem se nějakou hru s monodrama s Ivanem Řezáčem vidět, Boba Klepla, tak jako Vysavač prostě, takže jsem šel třeba po monodramatech, jako jsem je i čet, i když to bylo možné nakoukat, tak jsem třeba takhle účelově, jo, že vemeš téma nějaký, tak i jako tematicky třeba jdeš po těch divadlech. Jo. Velký úspěch v blízké minulosti sklidila hra Jiřího Havelky Společenstvo vlastníků. Myslíš, že to byl
kalkul do jisté míry. Složení postav odpovídá v podstatě každému činohernímu oblastnímu jako souboru. Nebo že to prostě trefil? Hele, Jirka je jako nejvýraznější pro mě současný tvůrce. Tady divadelní. Hrozně mu fandím a myslím, že má obrovský přetlak pořád, ještě když on tvrdí, že už je unavený. Tak prostě nechci říct, že na co sáhne, to je jako klenot, ale prostě 80% věcí jsou jako vysoce nadstandardní. To já neznám zdaleka všechny jeho věci. Jo. Mm-hmm. Ale prostě tohle si myslím, že je moje vlastní to trefovat. Jo. To jako, ne, že to trefil, on to jako opakovaně trefuje ty věci. To vykouření, který udělal, je pro mě jako počin opravdu desetiletí. Jo, to se věnuje té divadelní kauze vlastně. On na divadle zpracovává tu divadelní kauzu. To si musím zapsat právě do toho telefonu, abych se na to šel podívat. No, v Brně, no. V Brně to je? No. V Huse? Na provázku. No, jo. No. Já jsem to viděl na festivalu v Hradci teda, no. A já doufám, že to ještě dávají, no. Ale to je o síle divadla, že divadlo dokáže zpracovat kauzu o divadle. Mm-hmm. Takže to je zároveň představení, zároveň filozofický traktát, zároveň pantomima. Je to velká diskuze o tom, co je divadelní symbol v podstatě. Mm-hmm. A je to zábavný, prostě rychlý, jako skvělý. A to prostě umí Havelka tohleto jako jo, udělat. A je to zároveň vysoce experimentální tvar, jo. Prostě tam se citují články z novin, máš tam chvilku pantomimu, máš tam prostě nějaký výpovědi jako do kamery těch lidí, máš tam klasickou hranou akci. A funguje to. Funguje to, no, funguje to. Ale funguje to, protože to jako celý funguje. On ty věci má promyšlený jako komplet. To není jako náhodný. Já si myslím, že on postupuje od myšlenky dál. Mm-hmm. Že to, já ho vůbec nevnímám, jako, ačkoliv ta forma často je velice jako zajímavá a novátorská, tak ho nevnímám jako formálního režisera, formalistního, ale jako člověka, který především jako má co říct a říká to navíc teda zajímavou formou. Společenství vlastníků je jakoby sázka na jistotu, ale nikdo jsme na ní nevsadil předtím, že jo, tak jako, jako... No jasně. Jo, je to geniální, je to, co všichni známe, je to ten mikroobraz společnosti a... Každý ale, se v tom najde, nebo spousta přesně, lidí. Přesně tak, prostě a je to hra charakterů, všechno jako je správně, ale udělal to on, jo. Mm-hmm. Je to vlastně pro tebe v něčem inspirativní? Určitě, určitě. I to, jak vlastně to pak adaptoval do filmu a změnil kompletně, že téměř kompletně to obsazení, vlastně, tak i to si myslím, že byl dobrý krok. Jo, že on prostě rozlišuje to, jak působí neznámý herec a známý herec jinak vlastně. Takže... No, je to inspirativní, určitě. Hmm. Jakohle spousta věcí, co on dělá, je inspirativní pro mě a většinu bych vůbec ani nevím, jak se k tomu přiblížil vůbec, jako bych nedokázal to ani jako domyslet nebo udělat, takže no. No. Je ekonomicky výhodnější být dramatik nežli scenárista? No, tak já se živím víc s divadlem. No. Ale je to taky proto, že ty moje věci se hrajou dlouho, mají dlouhou životnost a můžu spolupracovat s divadlama, který mají třeba větší kapacitu jako Studio 2 nebo to Otáčko v minulosti a taky dřív hodně z těch her se hrálo v zahraničí, což teď už je míň po covidu, už se to nikdy nevrátilo na tu úroveň původní. Jo, že by se to hrálo takhle po celém světě. Hmm. Takže teď se hrajou ty tituly jako párkrát třeba, ale to co bylo Příběhy obyčejného šílenství nebo odjezdy vlaků, nebo tak to už se vlastně neopakovalo. Mm-hmm. V dnešní době, když ty začneš psát nějakou divadelní hru, tak už máš vlastně dané nějaké kritéria. Pro které divadlo to je a kdy je vlastně datum premiéry, je to tak? Ano. Funguje taky u toho nějaký jako kalkul toho, že píšu to jinak pro Davidské divadlo, jinak pro Studio 2, jinak pro Otáčivé hlediště? Takhle, pro Otáčko se píše celkově úplně jinak a tam se musíš smířit s tím, že to se nedá pak hrát nikde jinde, ta hra. Jo, takže prostě ta končí a padá, začíná padá Otáčkem. Mm-hmm. Jo, to nemůžeš prodat nikam do zahraničí, ani to udělat na jiném divadle v Čechách. Prostě, jo, to vlastně střídáš pět prostředí, musíš mít dvě souběžné linie vlastně
a tak dále, prostě krátký střihy, vlastně krátký scény, to je tak specifický, že vlastně proto se píše jinak. V Tampere by to šlo ještě, ve Finsku. Možná, prej, jako říkal Jirka Menzel, že to tam mají, ale nebyl jsem tam, nevím. Já jsem tam byl. Jo, mají to tam. Je to zajímavý, no. Hlavně, že jo, oni v létě, oni nemůžou svítit, protože v létě mají polární den. Jo, takhle, jo. Takže prostě tam je jako v 10 hodin úplné světlo. Jasně, takže já jsem tam byl v létě. Za no. Světla. Takže hraješ za světla a je to tam u takového jezera, takže tam nemáš ty dlouhé louky vlastně, mm-hmm. Že tam je jako kus, jsou tam nějaké stromy a pak a měl nějaké kulisy. Jako. A mezi kolika jakoby prostředí má točíš, jestli si vzpomeneš? Nevím, no, řekl bych taky tak 4 třeba. Jako. Jo. A komáři? Nejsou. Já jsem tam byl, no, v kolik jsme tam byli? V 8. A nebylo to nějak hrozné, no. A lidi tam končili a odcházeli ze světla prostě, no. No jasně, no, no. To mě nenapadlo, vlastně jsem nedomyslel. Tak to je jediný otáčko vlastně v Krumlově, jediný jako otáčko se tmou. Ještě v Týně nad Vltavou. Ještě v Týně, je to amatérský, no, no, jasně. No, takže tam se píše úplně jinak, ale jo, ale píšu třeba jinak pro Davidský, když mám pocit, že tam třeba 50, když jsem psal, tak jsem říkal, hele, mají tam už teďka několik let takový temnější tituly, zkusím to rozsvítit něčím jako veselějším. Mm-hmm. Jo, anebo potom, když jsem tam předtím psal třeba Eleganci molekuly, tak jsem zase říkal, ať to je reakce na něco, prostě tam předtím byl Dubbing Street, jako spíš jako komedie, takže dáme něco vážnějšího. Tak někdy to je reakce spíš na to, co jsem dělal předtím, mm-hmm. Nebo co si myslím, že v tom divadle zrovna jako chybí. Teďka vlastně máme naplánovanou premiéru na jaro 25 do Studia 2 pro Evu Holubovou, tam něco píšu. Nějaké... Monodrama? Ne, takových 5-6 lidí, tak to s Michalem Hrubým tak nějak jako obsazujem. A tam mám jako velice hrubý jako, no, kostru, jenom opravdu jako a představu o těch rodinných vazbách. A to musím jako na podzim nějak prostě napsat, no. Takže tam budu myslet zase na to, že na tu Evu hlavně, no. Nebudu myslet na to, že to je pro Studio 2, bude to prostě... Takže nemáš v hlavě někdy jako musím to zjednodušit, aby to lidi třeba pochopili, nebo aby se na to chodilo víc? Ale tohle asi nemám, protože já v tom divadle ani nemám touhu experimentovat. To, co mám u toho filmu, jako, že bych si rád hrál s nějakou formou. Jo? Že furt se snažím zpochybnit to klasické vyprávění jako od začátku do konce, že jde nějaký jednoduchý příběh. Jo? Furt do toho nějak šťourám. Že? Nebo mm-hmm. Tak v tom divadle já to nemám. Tam v podstatě jsem rád, když vystavím klasickou zápletku a vlastně se jí držím. A vůbec mi to nepřijde jako málo. Ty ve svých hrách nemáš moc záporných postav. Proč to tak je? Nechce se ti vymýšlet jejich psychologie, nebo se ti to prostě nehodí do toho rozpoložení? No, člověče, protože většinou to je většinou boj kladný postavy s osudem, že? Nebo s vlastní nějakou omezeností, shodou okolností, nebo tak. Čili to jsou spíš tyhle modely. No. A taky si myslím, že jako... No já se snažím stotožňovat s těma postavama a stotožnit se jakoby s negativní postavou. Znamená, že stejně pak jí vymyslíš nějaký pozitivní rysy. Jo, je to... Já bych to asi ani neuměl. Tak v modeláři jsem se snažil třeba vybudovat zápornou postavu nějakého politika třeba. Tam jako to, ale to byla ilustrace více, mm-hmm. To nebyla jako postava. Jo, to byl spíš nějaký jako modelový případ někoho takového. Takže nevím, no. Ale jako asi se vyhýbám podvědomě takovým příběhům. Hmm. Když vidíš na divadle inscenovanou tvoji hru, je ti vlastně jedno, jak se to zinscenuje, nebo vadí ti, když třeba v tom někdo nějak razantně škrtá, nebo to nějak jako vyloží jinak, než ty si zamýšlel? Já se s tím se jako nesetkávám, že by to někdo nějak vyložil. Já se setkávám spíš s tím, že je mi někdy líto, že neproměnili nějaký for nebo nějaký potenciál něčeho, nebo já vím, proč jsem nějakou scénu psal, oni udělají třeba blbě, já si říkám, to měli radši škrtnout. Víš, jako spíš to fakt vidím z odstupu a
Někdy dokážu odhadnout jako ten komerční potenciál, někdy ne. Jako jo, někdy vidíš fakt exotické věci. Byl jsem v Koreji, tam hráli už rok Příběhy šílenství. Úplně tak přesně, jak jsme je dělali my. Oni se to na tom YouTube jako našli a udělali to úplně přesně. Vyškrtli jednu větu. Pak se mi omlouvali, že to nebylo úplně jako tip-to. To bylo, jak by, no, ale ta věta tam je. Říkal, no, jasně, jako. Ale jo, a tam vlastně vůbec nedokážeš domyslet, jaký to má jako dopad pro ty diváky, nebo tak ta kultura je fakt jiná. Mm-hmm. Takže tam ty bizarní věci, asi na ně byly málo bizarní. Třeba si myslím, že ta korejská kultura je zvyklá na mnohem větší bizarnosti. Ale někde to odhadneš, v čem to jako selhává prostě, nebo teď, když jsem dělal toho Beckhama v Maďarsku, tak jsem říkal, hele, to oni se snaží to hrát jako konverzačku jenom a to prostě nevystačí, protože jako konverzačka to není dost rychlý, ne, jako ode mě napsaný, jo, a není to psaný jako francouzská prostě konverzačka pro pět postav, kde to jako rychle odříkáš a ono to tam je všechno. Není, protože není smích na každou třetí větu, není. Je jednou za minutu smích možná, ale z jiného důvodu. Musíš to stavět jinak. A říkám si, hele, to neobstojí tady v té konkurenci prostě toho, co tady má a tohleto, jo. Tak třeba takhle já nehodnotím, jak co udělali, jo, třeba hlavní hrdina nebyl moc jako silný herecky, OK, někdo zase byl třeba silnější, tak to takhle jako to porovnám. Mm-hmm. Ale vlastně i se snažím jako si představit existenci té hry prostě v daném divadle, proč ji tam udělali, jestli tam vydrží, jestli budou mít chuť zase dělat ještě další třeba východoevropský autory, prostě jako oni s tím vlastně udělají zkušenost a tak dále, jo. Mm-hmm. A máš v sobě jako nějaké třeba zklamání nebo jako naštvanost někdy, když jako... Ale já mám dlouhodobou zášť v určitý Anglii prostě, ale spíš proto, že tam ty cizí hry nedělají, jako jo. Naše taky, mm-hmm. Jako mimo jiné, ale jako ani maďarský, to je jedno. Jako, ani Proč si myslíš, že to je? Tam ta kultura je hodně jako orientovaná na export, jako historicky. Ta divadelní kultura je historicky vlastně zaměřená na sebe. V Anglii divadel je tam fakt málo, těch opravdu jako nezávisle financovaných. Jako, a oni jsou celkově jako, vlastně se bojí toho zahraničního vlivu. Jako, jo. Mm-hmm. Je jako slabý, oni jsou prostě plný sebe. Je to ta britská, jak se říká, arogance, ale není to úplně arogance, je to prostě způsob fungování té kultury, která se snaží exportovat a nic nepřijímat. Mm-hmm. Viděl jsi něco, co se týče inscenací tvých her, co tě jako překvapilo, třeba na co nikdy nezapomeneš? Co mě jako úplně překvapilo. Hele, někdy třeba jsou úplně dojemný, jako když to udělají třeba ochotníci, nějaký ty věci. Byl jsem v Davidském divadle, to jsou to asi rok a půl, dva roky. Ochotníky dělali Příběhy obyčejného šílenství. Mm-hmm. Ivan je tam přitáhnul vlastně. Jako oni už to chtěli zdernierovat a on to někde viděl a říkal, tak musíte udělat dernieru u nás. A bylo to nádherný. Fakt jako ta kombinace vlastně některý ty postavy vlastně byly profesionálně odehraný, někdy to bylo trošku jako amatérštější, ale celkově ten pocit jako nádherný. Stejně tak třeba jsem viděl Příběhy v kanadském Vancouveru, když to hráli prostě český expeti. Jo. Mm-hmm. Což byl taky prostě instalatér, prostě operka a tohle. A dělali takovýhle hry, většinou historický prostě, jo, nebo dělali Saturnina nebo to a pak udělali Příběhy šílenství a tam byla nějaká komunita třeba 1500 Čechů, který jako na to chodili. Mm-hmm. Opět jako nádherný, jako unikátní věci, no. Takže to vlastně bylo nejsilnější, jsou nakonec takhle ty ochotníci, no. Ale neviděl jsem nějaký jako spousta věcí, taky jsem neviděl, protože byly třeba daleko, chtěl jsem jít do Uruguay, když tam dělali něco ode mě a jako oni zase nebyli tak bohatí, že by mi zaplatili letenku nebo to, tak hodně toho člověk taky neviděl, no. Mm-hmm. Takže no. Vlastně nevíš, co se jako dělo, no. Hele, Eleganci molekuly dělali na Filipínách, jo, taky jsem to neviděl, tak to jako mohlo to být jako zajímavý, no. Je pro tebe příjemnější mít zkoušku nebo natáčení v tom jasném časovém harmonogramu, nebo tě to spíš otravuje, že nejsi v tom okamžiku svým vlastním pánem svého času?
Počkej, to bych oddělil. Vlastně divadelní zkouška je docela jako dobrá forma trávení času, protože většinou trvá půl dne. Mm-hmm. Myslím si, že člověk se dokáže soustředit na ty 4 hodiny nebo s nějakýma pauzama. Připomíná to vyučování ve škole, že od 10 do 2. Si myslím, že to je ideální. A pak prostě si dáš oběd a odpoledne máš sám pro sebe a buď můžeš se ještě zamýšlet nad tím textem nebo něco, nebo se věnovat něčemu úplně jinému. To si myslím, že je hrozně jako dobrý. Mm-hmm. Ten život takhle jako... Pak jsou ty generální zkoušky, že jo, nebo ty technické vlastně, pak už to jako hostné a máš třeba dvoufázový to zkoušení, jak se to blíží k té premiéře, to se pořádá ještě jako zvládnout. Filmové natáčení si myslím, že je nelidský po všech parametrech vlastně, jo. No já se ptám na to proto, že vlastně, jestli tě je příjemnější mít ten daný režim, nebo protože potom, když ty píšeš, tak si na sebe musíš uplést bič sám. No ten režim divadelní zkoušky je skvělý. Jo. Jo, že musím od pondělí do pátku na 4 hodiny vždycky přijít do divadla a zbytek můžu trávit jakkoliv, tak to mi dá už tu kostru a víkendy máš svoje a odpoledne máš svoje a to je skvělý. Mm-hmm. Jako film tě vyšťaví úplně, to tě zabije, jo. Pak si dáváš dokupy. No, tak když jako máš 12-hodinovou směnu, plus jako doprava tam a zpátky, plus ti to pak jede v hlavě, čili jako to jako není normální. Jak si organizuješ vlastně ten čas, když jenom jako máš psát, nebo máš volno? Jak vypadá den Petra Zelenky, když píše? Hemingway vstával při východu slunce. Máš nějaký třeba čas přes den, kdy jsi jako výkonnější? No, teoreticky vím, že bych byl výkonnější dopoledne, ale málo kdy se k tomu dokopu. Takže to je... Jakože dlouho spíš? Jo. Rád dlouho spím a aby mi fungoval mozek, tak musím dlouho spát. Mm-hmm. Takže v tom je hned ten paradox. Už hned při vstávání vidíš, že je něco špatně. Spal si moc dlouho. Kolik takže spíš? No já potřebuji spát 9 hodin denně. 9 hodin? No, to je ideální. Čili hned vstáváš s pocitem jako provinění. To je klasický stav vlastně. Že si nevstal dřív a nepsal si. A že jsi to mohl mít napsaný. Mm-hmm. To denní penzum. Patrik Hartl někde říkal, že píše třeba, když jako píše knihu, takže 10 až 12 hodin denně. Když nemá děti, tak 12. 12 hodin denně. Když má děti, tak jenom 10. No, tak já jsem rád, když dám dohromady tak jako 2 hodiny třeba. Jako mm-hmm. To je fakt tvůrčí práce, no. Zbytek je taky balast. Prostě odpovídáš na nějaký jako maily, řešíš mm-hmm. složenky, prostě telefony, jako je tam hodně, nechci říct balast, no je tam prostě ten normální život takový, no. Píšeš na počítači nebo píšeš na papír? Píšu v ruce pořád, no. Jo. Pak to přepisuju. Ty si to sám přepisuješ potom do počítače? Mm-hmm. No. Je to pro tebe jako něčím... To tam máš úplně jiný nápady. Mm-hmm. Než když bys seděl s jakou té obrazovky? No, ta jako to, že zmáčkneš klávesu a ono se to tam objeví, je nějaký jiný proces v tom mozku, než to písmeno píšeš, já nevím. Mm-hmm. Máš nějaké speciální péro, který... Mám japonský péro, takový Tombow, značka Tombow a to mám už mnoho let a mám i jako záložní jedno, taky Tombow, který jsem vlastně vůbec nemusel použít. Tohle funguje už asi 20 let. Mm-hmm. A máš nějaké specifické místo, kde píšeš, nebo můžeš psát kdekoliv? Ne, já v bytě i se stěhuju vlastně. Mm-hmm. Ale potřebuješ stůl, předpokládám. Potřebuju stůl. No, na koleně. Ne, potřebuju jakýkoliv stůl, ale nevadí mi psát jako po kavárnách, po hospodách, hluk mi nevadí. A tak, takže jako když někam letím v letadle, tak já se dokážu soustředit někde jako čekám na letadlo, jak můžu psát. To je jedno. Dokonce jako dobře se soustředím v těch veřejných místech. Mm-hmm. Jsi na sebe přísnej? Dáváš si deadliney? No dávám, pak je porušuju. No. Když finišuješ nějakou práci, ať už scénář nebo nějakou teda divadelní hru, jak to probíhá? Dáš si nějaký čas jako na odstup a pak se na to podíváš znovu? No to je ten ideální stav, ale většinou u toho divadla je to tak, že to musíš odevzdat, protože začínají první zkoušky. Že? Mm-hmm. Takže ty máš několik deadlineů. Ty máš první deadline a to je vlastně nějaká synopse, kde musíš vědět, kolik potřebuješ postav a ty lidi musíš nejpozději rok předtím zhruba oslovit, že? Mm-hmm. Aby měli čas. Že ne vždycky to jsou lidi ze souboru, ale nebo i když jsou, tak stejně musí vědět,
jestli v tom budou hrát. Že? Čili ty tak rok předtím dáváš dohromady obsazení na základě nějaký fakt kostry toho příběhu, pak máš relativně čas, že oni de facto potom potřebujou, až na první čtenou potřebují text. Že? Někdo si to chce přečíst trošku dřív, nebo to, ale vlastně pak máš ten další deadline je první čtená a to je jakoby torzo textu. Torzo textu? No, který už se dá přečíst. Jako, jo. Čili nějaký 80%. A pak vlastně většinou se snažím třeba ještě měsíc věnovat tomu, že se ten text jako dotváří z různých důvodů. Při těch čtených zkouškách. Při těch čtených zkouškách a pak už někdo chce, někdo dřív, někdo později fixovat prostě, že jo. Na to mají ty herci právo, když má jako větší role, tak mají samozřejmě to chápu, že už nechtějí, aby se ty věci měnily, takže pak si myslím, že tak měsíc před premiérou bývá pro mě už takový jako deadline tohoto mít jako v závěrečné podobě a pak během technických zkoušek už se můžou měnit nějaký jako drobnější větičky nebo to, co souvisí už s tou realitou té scény, jo, ale myslím, že to je pak už jako nefér, co jsem dělal na Příbězích šílenství, že jsem do nekonečna vlastně až do premiéry prohazoval třeba scény mezi sebou. Mm-hmm. Tak mi Ivan dodnes připomíná, že jsem byl takzvaně ve střížně. Tak to bylo samozřejmě nefér vůči němu, no, protože on pak jako opravdu nevěděl, jaká scéna následuje jako na tom jevišti a nevěděl, kdo tam přijde vlastně a co bude dál, jako, protože už se to měnilo xkrát. To je šílený. To je, no. Máš nějaké lidi, kterým to dáváš jako přečíst, aby ti třeba na to dali nějakou jako zpětnou vazbu? Jo. Určitě, no jako moje žena, určitě moje máma vlastně dodnes, která i v těch 86 je jako výborný čtenář a dramaturg, hlavně pro posouzení takového jako obecného vyznění té věci. Hodně spolupracuju s tou Olgou Schubertovou jako i někdy vlastně, že buď je spoluautorka na tom Otáčku, nebo teď jsem zjistil, že u těch posledních 5-6 her jsem ji měl jako dramaturga oficiálně vlastně. Teďka opět je vlastně u těch Žab, taky jako dramaturg. Tam mi vyhovuje, že ona je jako samozřejmě i tvůrčí, že dokáže i nabídnout jako řešení, jo, že to nejenom něco, co nefunguje, ale nabídne i jako, jak by to mohlo fungovat. A jak má tu bohatou praxi, tak ona se nestydí říct, tohle je hotový. Což je taky geniální. Že to není takový do nekonečné šťourání se v textu. A ona řekne, ne, tohle máš, to už je hotový. To už se jenom udělá jako herecky, už to neměň. Víš, a já mám tendenci furt jako to přizpůsobovat a to je taky docela. Jako, je to velký praktik. Že ti někdo řekne, tohle máme, to prostě máme, tak to je. Jo. Takže i tohle to. Jo, čili to, a jsou tam, pak jsou tam v konkrétních divadlech jsou pak lidi, kteří to ještě čtou jako dál, kteří taky jsou u zrodu vlastně těch inscenací, no, to může být jako umělecký ředitel prostě, nebo někdo. Mm-hmm. No. Jak už jsme o tom mluvili, ty za pár měsíců začneš natáčet nový seriál Limity, kde se hlavní hrdina stane proti své vůli ekologickým aktivistou. Jaký ty máš vlastně vztah k ekologii? Ptám se proto, že co nevidět budou třeba volby do Evropského parlamentu, kde třeba Green Deal bude velké jako téma těch voleb. Chceš si z toho tématu dělat legraci, nebo chceš právě na něco důležitého upozornit? Hele, legraci si chci dělat vlastně hlavně z toho hlavního hrdiny, který je člověk, který se stane takovým palachem vlastně, protože to na něj nastraží jeho žena druhá. Takže hlavně si dělám legraci ze vztahu v rodině v podstatě. Ale ty ekologové tam nejsou jako ilustrace, je to prostě reálný element toho příběhu. Jednak přesto, že ten syn toho hlavního hrdiny se vlastně přidá k nějaký takovýhle, ani ne příliš extrémní skupině, takový jako lehce protestní skupině kvůli holce, který je zamilovaný. A když ten jeho táta vlastně se stane proti svý vůli jakoby guruem toho hnutí odporu, tak vlastně si ho hrozně zamiluje toho tátu, ale no to je jedno. Ale to jsou takový ti lidi, co se přilepí jako k té silnici, nebo? Hele, XR-ka tam vlastně taky zmiňujem, ale tohle jsou spíš takový ty, jako limity jsme my, jako lidi, kteří upozorňují velice mírnou formou na to, že
by se s tou ekologií něco mělo dělat a vlastně spíš řešit CO2 v ovzduší. Jako no. Mm-hmm. Jo. Ale jako je tam ambice zmapovat trošku ty hnutí, aspoň to zmínit, prostě, protože ty lidi o tom často ani nevědí, vlastně, jaký jsou organizace, vlastně, jaký jsou ty jejich mateřské organizace. Extinction Rebellion, který jsi zmiňoval, tak jsou v podstatě anglická, že jo, mm-hmm. matka. A tady máme 30 pro Prahu. 30 pro Prahu vlastně jsou to. A tam mají třeba, tam oni vyhlašují, že jsou třeba ochotní i ty lidi jako omezit v zájmu toho, co jim jde, ale máš jakoby, nebo možná i ohrozit třeba. Pak máš jako hnutí, který říkají, že rozhodně ne ohrozit jako ty lidi, tu veřejnost, ale třeba omezit, a někdo říká, ani omezit nechceme. Jo, jsou různý jako přístupy k tomu a různý etický principy, jak k tomu přistupovat. Máš ty jako starší hnutí, ty nejstarší samozřejmě jsou jako Greenpeace, pak tam máš jako hnutí Duha neboli Children of the Earth. Jsou ty starší vlastně, že jo. Mm-hmm. A pak máš jako by ty mladší, který jsou fakt jako některý hodně mladý. Tam máš potom jako Fridays for Future, prostě, což je v podstatě Greta Thunberg. Máš tam Univerzity pro klima, máš tam to Ende Gelände německý a k nám překlopený vlastně Limity jsme my. Jo. A tak, no. A ty XRK vlastně, nebo tak to jsou. To jsou různý tyhle ty skupiny. Vlastně v mnoha těch nových skupinách jsem se setkal s tím, že ty generace vlastně jako následují strašně rychle za sebou. Že když se jich ptáš, že oni třeba existuje to hnutí nějaký jako 7 let a teď se tam vystřídalo třeba jako 6 generací, jakoby, jo. Mm-hmm. Takže to vypadá, že každý rok vlastně doroste nějaká generace. Jsou to často jenom lidi sdružený kolem nějaký webové stránky v podstatě. Jo? Mm-hmm. Jsou to často volné sítě lidí, různě propojených, který dělají buď nějaký jako klimakempy prostě, nebo nějaký jako pochody, nebo nějaký jako klidný akce prostě, kdy ani třeba nic jako neblokujou, jenom prostě jako tiše upozorňujou na něco tím, že někde jako stojí. Jo. Tak tohle to se snažím trošku jako zmapovat v tom seriálu. Jaký je vlastně v tom ten cíl? Zbudit nějakou debatu veřejnou? No vůbec dostat tohleto téma do nějaký dramatický podoby. To vyznění toho seriálu je takový, že to jako samozřejmě to řešení jako neexistuje. To jako to tam říkáme. Pozitivní takový, tak ty, no. Sleduješ jako, ty sleduješ podvodníka, který do toho vstoupí proti svý vůli a začne jako vlastně v tom fungovat podvodně a zjistí, že tam jsou nějaký prachy i v těch hnutích vlastně a začne jim dělat takový jako manažera, jako prostě kvůli zisku vlastně a pak zjistí, že to je ještě celý jinak vlastně. Ale to jako to nedává žádný návod na řešení, to nemá a jde o to vůbec jako to téma nějak začít i komediálně nebo nějak jako nějak zpracovávat, protože ty témata jsou v podstatě tabu, že jo, protože to ekologický téma tím, že ty se musíš jakoby vyhranit, jestli jsi jako pro nebo proti něčemu, tak to od začátku je problém, protože v tom dramatickém tvaru ty bys neměl psát ideologickou věc, že jo? Ty bys měl psát o nějakých postavách zajímavých. Mm-hmm. Tak tohle je o chlápkovi, jehož prostě druhá žena fingovala jeho dopis na rozloučenou, kdy omylem mu blaflo něco v autě a napsala, že on se zapálil proti prolamování těžebních limitů, že jo? tam bouchli nějaký starý petardy silvestrovský. Takže to on jako, se pak probere. On se pak probere a už je zapalach. Už je zapalach prostě. No a čili to jako, já si myslím, že tohle by mohlo být nějakým klíčem k tomu tématu, jak se jako... Jak se o tom nějak bavit? Jako... Jak si z toho udělat jako legraci, ale ne z toho tématu, ale zase z nějakého konkrétního člověka, který má nějaký osud vlastně. No. Hmm. Ty jsi překládal na Barrandově v 90. letech scénáře z angličtiny. Jak ses naučil anglicky? No, asi naši mě k tomu vedli. Tvoji rodiče uměli anglicky? Máma ne, táta jo. Táta uměl 4 jazyky. A
Máma se mnou chodila na nějakou, k nějaký učitelce, jako, aby mě podpořila, tak se mnou chodila a pak jsme chodili do nějakých, jsem chodil do nějakých jako kurzů, nic jsem se vůbec jako nenaučil. A pak na Gimplu mě to začalo zajímat přes muziku vlastně. Takže přes Beatlesáky a pak přes Dylana jsem... To byly osmdesátky. To byly osmdesátky, no. No, takže já jsem maturoval 86. A to už bylo jako, to už jako, když jsme pak jako studovali nějaký ty texty jako Dylanovi, tak to už člověk prostě se učil celý velký špalky vlastně textů a už to byla ta metoda vlastně, no. A prvně jsem 87 se dostal do Anglie a tam jsem viděl, že ten jazyk jako funguje normálně mezi lidma. To už bylo překvapivý, jo. No, takže jo, a pak jsem se to nějak trošku zdokonalil a jak máš ty první kamarády z Anglie prostě a to tak už se ti to zlepší. A pak jsem začal tlumočit na Barandově, no. A to bylo jako z nouze zase prostě, ale tenkrát jako nikdo neuměl nic, jo. To jsme tam byli úplný hvězdy, protože oni říkali místo hello, říkali goodbye, jako, že jo. Prostě to bylo jako, víš, ti neuměli říct takový klasický věci, ani ty lidi z produkce, že jako sejdeme se zítra, jo, nebo tak. Tak všichni jako byli nadrcení ruštinou, ne? No, jasně. A nebo znali v tom oboru, že věděli, že tahle kamera nebo něco a nevěděli jako říct jako, neuměli říct, že jako se mi s váma dobře spolupracuje třeba. Ale bylo to o hubu. Já jsem byl u kostýmu, takže to nebylo tak úplně o hubu, ale třeba kamarádka, co dělala pro architekty, tak tam to bylo o hubu. Tam si prostě vyjel na obhlídku na nějakou lokaci, domluvilo se, co tam oni dostavějí a z jakého materiálu to dostavějí a za 3 měsíce se tam přijelo točit a oni říkali, že to nemělo být jako, ale z hobry, že to mělo být z dřevotřísky, jako. Říkal, aha, jako, a to je mezi tím jako rozdíl v té angličtině. Víš, jako a tam... To je taková nepříjemnost, jako no. To jo, no. Takže tam, jako u těch architektů to nebyla sranda. Tak jako jsi musel přiznat, že jako nevíš ty materiály třeba, ty slovníčky nebyly úplně to, že ty Američani tomu říkali jinak než Angličani a tohle, takže tam jsme... Internet jako, neexistoval. Internet neexistoval, tak jsme měli starý slovníky vlastně ty angličtiny, vlastně odborné termíny, prostě nějakých 70. let, takový slovníček, jako televizních pojmů. A lidi se tak jako předávali mezi sebou. Oni nás i trápili, ty amíci. Oni třeba někdy říkali schválně jako přísloví a tak. Jako. Ale to už byla prdla. No. Jakým jazykem vlastně mluvíš? Jenom anglicky. A polsky se domluvím. Jo. No, polsky jsem se naučil, když jsem tam měl režírovat a domluvím se a není... A jako jednoduchý věci čtu. Jo. Takže tohle, no. Ruština mi úplně odešla. Když jsem se naučil polštinu, to je všechno, no. Pak jsem se pokoušel o italštinu, němčinu a nic, jako. Takhle, když jsem jako v Dolomitech, tak se snažím tam jako italsky, no. A vždycky si tu větu připravím. Máš potom výhody, ne? Nesměj ti moc jako složitě odpovědět, no. Jasně. Si. Odpovědi otázkou, tak to už je vážně. Takže ty si předpokládám jako svoje divadelní hry do jiných jazyků nepřekládáš? Ne, ale jako řeším překlady polský a anglický. Jo, vlastně s Kristýnou Krause, když to přeloží, tak to čtu a tam mám připomínky nebo otázky spíš. Jako, no. Jo, ale to prostě na maďarštinu máš někoho, jako kdo ti to... No, ale maďarština teďka už se dělá z angličtiny vlastně. Jo? No, tady bývala Táňa Dimitrovová nebo někdo, kdo přímo jako mohl z češtiny. Ale teďka už děláme přes angličtinu. No. Jasně, no. Francouzštinu samozřejmě ani slovo. Španělštinu si to jako rád přečtu, takhle jako to zavzpomínám, jako, že jsem nějaký slovíčka uměl. Ale u té polštiny tak jako se snažím mít jako kritický připomínky. No. Tam je záludný u té polštiny samozřejmě to, že ona jako některé archaizmy jsou blíž té češtině. Jo. Takže někdy, já podezřívám tu Kristýnu Krause třeba, že použila něco, co je blíž té češtině a že to zní archaicky v polštině a vždycky jako se na to ptám, jako jestli to je současný výraz a to někdy jako, jo. Takže ona ti to pak dá, ty si to přečteš a třeba řekneš, no, co tohle? No jasně, tak já tam mám pak prostě nějakých 200 třeba otázek k tomu, jako no.
čím se to jako zdržuju, no, ale tak jako... Jinak ten úzus je takovej, že vlastně můžeš při překladu můžeš jakoby se domluvit s tím autorem, že něco buď lokalizuješ nebo nelokalizuješ, to je ten základní asi přístup, jo, že když máš věc, která se odehrává konkrétně v Čechách, tak jestli to při tom překladu se má odehrávat v Polsku nebo v Čechách, no, to je vždycky... Co třeba je... 50? 50 jsme neřešili vlastně, protože jsme ani nemuseli vlastně, jo. Tam jako nemáš nic, co je tak jako... Oni mají prezidenta, mají prezidentské volby, všechno tam plus minus jako sedí. Tam takže by to dali akorát na svoje reálie. Že by změnili jako tu postavu třeba toho Zemana jako za ale tam jako jsme, zatím jsme nechali v tom, to zatím nikdo nedělal v Polsku, ale v té pracovní verzi překladu jsme nechali Zemana. Řešili jsme samozřejmě jenom tak, že ona říká zastupuju Peroutku ve sporu s panem prezidentem. Jo? Tak to vlastně jsme dali na nějakou vysvětlivku. Kdyby to tam někdo dělal, tak by to buď škrtnul, nebo by to nahradil něčím. Asi co už by muselo být jako polská reálie a tím pádem by to asi celý třeba udělali do Polska. V Polsku jako nebyl problém jako volby prezidenta nenáviděnýho, jako byl Zeman, ale byl to problém té politické strany Práva a spravedlnost. Jo. Takže tam by asi, kdyby to lokalizovali potom, tak by to asi předělali na to, že jak dopadly volby jako parlamentní. Možná. Ale měli jsme případ třeba toho job interviews, kde scéna s rozptylovou loučkou prostě v Polsku neexistuje. Jo, tam jako nejsou rozptylové loučky, je to jako... Katolická země. Tak katolická země je to takový koncept, o kterém někdo někde jako slyšel, ale vůbec to tam neprovozuje a není to běžný a to ona se jako bezdomovkyně pak jako budí na rozptylové loučce, že jo. A nejde to tak snadno jako nahradit, jo, že se budí na břehu moře, kam někdo jako rozptyluje, to není to úplně. To tak tohle jsme třeba vlastně řešili hodně nechali jsme to jako v těch českých reálích. Takže to je ta hlavní vlastně otázka, jestli lokalizovat nebo ne. A někdy to tak jako uděláš rafinovaně, že to jako dáš místní názvy postav, jako jména postav, ale vlastně necháš tu českou realitu vlastně. No. Ty jsi říkal, že do kina moc často nechodíš, že se díváš doma. Máš nějaké kino doma malé? Promítáš si nebo se díváš na televizi? Na televizi. Jo? No, nemám plátno. No. To mám zkusený, ten půdní prostor, tam moc těch rovných sdílení. Takže no. Máš prostě úhlopříčku a... Jo, takovou normální televizi vlastně. No. Nějak na tom neulítávám. No. Ve vztahu k českému filmu si rád, když vidíš ročně aspoň jeden dobrý český film. To jsi řekl. Stalo se to letos? Určitě. Já jsem, mně se vlastně z těch, co něco získali teďka na Lvech, se mi líbila i to Přišla v noci. Taková komorní vlastně psychologická rodinná věc. A na tom jsi byl v kině? Ne, já ty věci nakoukávám prostě na našem webu. Jo. Hlasování, tak máme přístup od akademie vlastně a snažím se to jako víceméně poctivě prostě. No, když vidím, že bych tomu cenu nedal, tak to třeba jako vzdám potom po chvíli, ale jako víc než polovinu věcí fakt dokoukám. Ale můj favorit tam vůbec nebyl vlastně a to byl ten muž, který stál v cestě o tom Krieglovi. Tak to já jsem považoval za jako nejdůležitější film a jsem ho viděl jako dvakrát teda dokonce. A to hrál Tomáš Töpfer, že? Ano. Jo. A je to teda samozřejmě dobový politický film, jasně. Což je skoro jako tabu u nás, ale a ještě bohužel jako Fíla kolem toho dělal prostě různý takový jako vlny, že si stěžoval, že mu to jako ukradli to téma a tohle to, čili to asi neprospělo tomu filmu a tomu jako přijetí ani v té akademii, ale to jsem vlastně litoval, že se to nedostalo ani do těch nominací, protože jsou tam některé důležité věci tam zazněly. Volhu si viděl? Volhu jsem viděl ne celou, pak jsem kouknul na pár dílů, protože to je blbost. Nepotřebuješ ty věci vidět celý, ale milá blbost. Jako no. Jsem v půlce třetího dílu. Jo, taky jsem pro ně hlasoval, jako pro Krištofa vlastně. Jako jo, no. Je výborný. Jo, no, škoda, že to je takovej,
Říkali, je to taková jako nevěrohodná pohádka. Ono to takhle jako nebylo. Jsou to vzpomínky někoho, kdo už to jako zapomněl, jak to bylo opravdu. A škoda, že si myslím, že to chtělo jenom trošku pootočit a mohlo to být mnohem jako zajímavější. Hmm. No, kdyby to nebylo jenom o tom jako souložení. Ale to je jedno. No, tak. Ty tvoříš jako český autor většinově pro českého diváka. Myslíš, že máme nějaké speciální charakterové vlastnosti oproti jiným státům, český divák? No, já myslím, že bychom rádi je měli. Pořád sami sebe o tom jako přesvědčujem. Je to stejný jako zlaté české ručičky, tak ještě ten mýtus jako zlatý český humor, že jo? Mm-hmm. A oni si to někteří lidé skutečně myslí, že máme nějaký zvláštní smysl pro humor. To asi by se dalo vyvrátit snadno, si myslím. No. Že nemáme smysl pro humor? Že nemáme žádný specifický smysl jo. pro humor. Máme úplně normální smysl pro takový trošku jako zlej humor. To není úplně jako to nejlepší, co bychom mohli mít. Jo, a to vlastně, to, co je na tom zvláštní, je ta podvratnost toho humoru. Mm-hmm. Jo. To je možný, no. Ale setkal jsem se se stejným smyslem pro humor třeba v Argentině prostě, nebo právě na těch Filipínách, nebo jo, to prostě ve světě jsou takové ostrůvky vlastně úplně stejného humoru v Izraeli. Prostě. Není to nic jako specificky českýho. Hele, nevím, jestli máme nějaký jako divácký. Máme, jak říkám, jako adorujeme americkou tvorbu, jako tím jsme snadno infikovatelní, prostě tím, co sem teče. Což jsou často jako svým způsobem ideologické věci. Ačkoliv ta ideologie je maskovaná prostě nějak v tom americký jako pseudokultuře. Snadno tomu podléháme, si myslím, jako těm zahraničním vlivům. Superhrdinové brání svět? No, a je to jako... no, vlastně jsme málo... Chtěl bychom byli jako evropštější v tom vnímání toho filmu. Vlastně, no. Máme spoustu jako tabuizovaných témat jako tady v tom filmu. Jo. To je například politický film je tabu tady vlastně, jo. V Polsku prostě chodí na politické filmy miliony diváků prostě. Mm-hmm. Tady přijde jako pár tisíc. Jo. To je prostě, tady se to vlastně jako nenosí, nebo jako nesmíš dělat politický film. Co to o nás vlastně jako vypovídá? Ale nevím. Jako, co jsme jako, za národ? Jsme národ Švejků nebo... Ale velký mindrák z historie, určitě. Mm-hmm. Určitě. Fakt jako ne... Tak zemi jsme předali bez výstřelu několikrát, že jo? Ano. Až na ty Kriegly a ty lidi, když pak o tom někdo udělá film, tak my ho ignorujeme. Taky to o něčem svědčí. Jako no. A když Holand udělá zelenou hranici, tak v Polsku přijde přes milion diváků, tady 5 000. Mm-hmm. Ano, politické téma o uprchlících. Skvěle udělaný, ale to nikoho nezajímá, že? Protože ty lidi ignorujou to téma vlastně, jako politického filmu, jo? Žánr vlastně. Takže co to vypovídá, nevím, jako určitá nezralost určitě. Možná by se to dalo taky zlepšit nějakou výchovou na těch středních školách. Jo. Jakože pouštět tu kinematografii těm studentům? Nebo? No a nebo jim zdůraznit, že do toho veřejného prostoru patří určitý druh debaty vlastně o historii, nebo to nemusíš ani pouštět filmy historický, ale nějak vrátit... do hry debatu o historii. No to se hodně řešilo, že vlastně většinou končí jako jakákoliv výuka dějepisu koncem druhé světové války a potom to, co je potom, tak už se tak jako rychle doprobere, protože vlastně od 90. většina těch kantorů byla prostě jako komunisticky lustrovaná. A... To je jedna věc. A druhá věc je, že i ta první republika se vyučuje jako mýtus vlastně, Mnichov se vyučuje jako mýtus vlastně, husitství je jako mýtus, prostě všechno vůbec tam neplatí to, že by tě učili, že na historickou událost jsou různý pohledy vlastně, že? No se to přednáší jako danost. Historie píše vítězové. Ano, a tak to vlastně není pravda. Historie neustále píšou jako lidi, kteří interpretují. A ty, když vlastně se ponoříš do ty interpretace, tak i ty můžeš psát historii vlastně, že? Když
lepší, budeš jako adekvátně odborně reflektovat. No. Hmm. To mě bavilo v tom Izraeli právě, že oni tam mají ty vykopávky, že? A u nás vlastně, když je nějaká, někde kopej základy domu, něco se tam obíjí a hned se všichni na to sesypou ty archeologové, prostě já tady mince prostě jako z 3. století, jako z 9. století, to prostě keltský artefakty a to. Tam je to jinak, že jo, tam vlastně kamkoliv kopneš, tak podle toho, jak kopneš hluboko, tak v takový si době. Mm-hmm. Strašně zajímavý. Takže já jsem říkal, co to tady je za kinem, ty sklípky. A oni říkali, to jsou keltský chrámy, koptský chrámy z 6. století. Já říkám, ty vole, jako tyhle ty sklípky tam. Oni, no. A oni říkali, no a pod tím jsou zajímavější věci. No, tak jo. Říkáme, tak to, proč to nevyhrabete? A oni, no tady jako kamkoliv kopneš, tak něco zajímavého, tak my to necháme zase další generaci archeologů, který k tomu budou přistupovat jinak zase. Oni budou mít jinou interpretaci, mm-hmm. jo? Protože to samozřejmě, když to vykopeš, tak to musí zakonzervovat nebo zahrnout, jo? A říkal, hele, to zase přijde generace po nás, která si o tom bude myslet jiný věci, bude k tomu přistupovat jinak. A ať si oni odkryjou jako věci první, druhý, třetí století před naším letopočtem, mm-hmm. který tady, že jo, bude, a oni zase to nějak pojmou jako jinak. Jo? Mm. Víš, je to prostě úplně jiný koncept, že jo, té historie, že. Tyjo. My na to nemáme kapacitu teďka, jako, ne, že bychom nedokázali fyzicky vyhrabat, ale jako myšlenkově to uchopit, jako mm-hmm. nechceme je o to připravit, ať oni si to interpretujou, jako nějak. Ty máš kladkový luk Hoyt. Jo. Máš ho ještě? Mám. To já už jsem ho dlouho, já mám nějaké v háji levý rameno nějak, jako, tak jsem ho prostě jako sporadicky. A ty jsi levák? No. Ne, pravák. Jo, a natahuješ normálně jako pravou a levou držíš. No a levou držíš, ale ona, tam jako není nejtěžší vlastně ho natáhnout, ale on je docela těžký, takže vlastně jakoby ho držet vlastně. Jo, takhle. Víš, oni ty kladkový jsou vlastně, oni jako pak taháš jako slabý, že oni mají ten. Takže se víc namáhá ta ruka, která drží. No, jako není tak těžké, je to pár kilo vlastně. Mm-hmm. To je to mnohem těžší než klasický mm-hmm. luk, takže vlastně víc jako ti padá ta ruka s tím. No. Kdy jsi s tím střílel naposled? Hele, je to asi, no tak jako normálně na podzim, no, tak já bych si s tím neměl střílet asi, když je míň než plus 5, nebo tak nějak, jako mm-hmm. to nedělá dobře těm materiálům. Jo, jde ti to? Hele, nejde, jako vždycky si fotím nějaký nejlepší soustřely, ale jako dřív mě to šlo líp, ale to, u toho kladkáče prostě můžeš přijít i po roce a furt tam něco jako je, no. Takže si vyndáš do mé terč a no, na jakou vzdálenost střílíš? Já střílím na 30 a 50, no necelých 50, tam na zahradě dostanu. Na chalupě, jo? No, 30 a 45, tak no. Lovil jsi s ním někdy? Nelovil a asi by mi to bylo i jako líto, i když asi by se jako dalo, no. Prostě tu senu jako, kdybys čekal, tak asi se k ní někdy dostaneš prostě na 30 metrů, no. A na komoru? Jako na 30 metrů, kdyby člověk nebyl nějaký rozklepaný z toho, tak asi jako plus minus, jako třeba tohle bych trefil, no. Asi mm-hmm. jako, no. Podle mě ve veřejném prostoru moc často nezaznívá ani od vrcholních jako představitelů kulturní scény, natož od politiků. Význam kultury jako pro národ, že ministerstvo kultury se vždycky tak někomu jako pohodí v rámci rozdělování mezi koaličními partnery. Ty si to popisoval jako postmarxistické dělení na to základní, na tu nadstavbu, že ta kultura je ta nadstavba. Proč? Že to je ta chyba vlastně. To no, jasně. No. Proč by si vlastně ta kultura na sebe neměla vydělat jako sama? Proč by měla být dotovaná? Ale to je chybný jako rozdělení jako činností, které si na sebe takzvaně mají vydělat jako sami. Ale ta společnost je velice komplikovaná struktura, kde jako těžko říct, co si na sebe jako takzvaně samo vydělá. To je soustava různých jako daňových systémů, přidaných hodnot, jako, jo, jako dálnice si na sebe vydělá nebo nevydělá, já nevím. Jako, jo. Asi spíš ne. Máš tam dálniční známku. Která se zdražila o 70% a vydělá si na sebe dálnice z dálničních známek? Já myslím, že ne.
nebo jestli jako údržba dálnice na sebe vydělá. Jako je to složitý systém, že jo, kdy prostě ty napřed tu dálnici postavíš, pak ji musíš provozovat a určitě k tomu jako do toho přispívají lidi jako nemalou částkou, jo, krom toho, že platíš teda daň z motorového vozidla prostě a tak dále, platíš daň a tak dále, takže jako když jdeš takhle do hloubky, tak ono si skoro nic na sebe jako nevydělá, jakoby. No tak jaký je podle tebe ten argument pro to, že by na to měl stát přispívat peníze? Na kulturu? On na některou kulturu jako nepřispívá peníze, to není en bloc, jako vlastně tam jsou různý formy, jako přispívání na některou, na určitý části kultury nepřispívá vůbec, na některou část jako daní, čili jako odebírá z toho peníze. Všichni jsme jako daněný a všechny lístky jsou daněný a tak dále, čili jako to primární zatížení daňový je takový, že stát jako odebírá teda z kultury peníze jako z jakýkoliv jiný směny. Jo, stát daní jako mezilidskou aktivitu nebo interaktivitu, která se dá vyjádřit jako penězi vlastně. Že? Tak všechno, co můžeš jako jakoukoliv směnu finanční nebo směnu služeb, stát daní, takže stát daní a priori kulturu. A tím to je základ, že stát jako kulturu daní vlastně. Takže jo, a pak něco z toho to vnímám tak, že stát něco z toho vrací jako do té kultury. Jo. No, ne, jakože spoustu lidí jako má takový ten názor, jako jo, proč by mělo divadlo mít prostě soběstačnost 40%? Proč já ze svých daní bych měl doplácet na něco, kam nechodím? Jo, no to je samozřejmě společenská smlouva, že jo, to je jako součástí společenské smlouvy. Ale jsou křiklavější případy toho, že něco jako neužíváš a stejně na to platíš, no. Tak to je asi jako se vším, no. Právě, no tak si jako členem té společnosti to sebou nese to, že jsi součástí toho nějakého celku, že jo, to jako to by ti měli vysvětlit v základní škole, nebo nejpozději na střední škole, že takhle je organizovaná společnost, jako jo. Že ty platíš za to, že ta společnost je nějak organizovaná, zároveň platíš jako solidaritou s jinýma občanama na té sociální rovině, to je jako nejdůležitější, že ty platíš jako, podílíš se na, platíš lidem, kteří jsou na tom hůř než ty, jako to ještě nesouvisí vůbec s kulturou. No a částečně taky vlastně podporuješ tu kulturu, když na to máš, jo, vlastně. Odpověď teda je na, jako měl bys se podílet na kultuře a na všem, co ta společnost obnáší, protože si toho schopen. Protože ta společnost tě vyhodnotila jako někoho, kdo je schopen na to přispívat. No ne, mně prostě přijde, že se ta kultura dává jako tak na vlastně tu druhou kolej, jako na to zbytné. Přitom jako si myslím, že to tak jako vůbec není, že to prostě formování jakoby jazyka a vůbec prostě vyprávění těch příběhů, jako... No jasně, no. Jako ta společnost nic jiného než tu kulturu nemá, prostě jako, když začne zakrňovat vlastně, tak ti zakrní jazyk, vlastně zakrní ti chápání jakýchkoliv souvislostí a ztratíš radost, že jo, prostě to pak má jako dalekosáhlý sociální, psychologický prostě následky. No, to je jako společnosti, které ztratili třeba divadlo, jako Amerika třeba, tak jsou prostě jiný. Jako jo, tak je dobře, tam nefunguje divadlo v našem smyslu slova, tam funguje divadelní komerce, no ale je to prostě jiný, ta země. Jo, to jako poznáš to na tom. Divadlo, no, proč má stát dotovat divadla, protože za úplný minimum jako prostředků vlastně získáš obrovský výhody. Jo. No, ale třeba případ Davidskýho je jiný. Oni by byli soběstační, kdyby lístek stál 1100 korun.
Stejně by to prodali pravděpodobně. Prodali by to stejně tak jako teďka, těch 550, ale třeba by se jim změnila skladba toho publika, čili tohle je vysloveně služba veřejnosti, že je dostupnější lístek. Mm-hmm. Jo? To je případ tohohle divadla. Některé divadla dotované nejsou, Studio 2 jede čistě na komerční bázi, prostě je to neuvěřitelné, ale dá se to. Mm-hmm. Ale má to své specifika. Má, musíš mít prostě určitě velký sál, prostě asi v Praze, prostě nebo ve velkém městě a tak dále, prostě jo. Na oblasti takhle nepřežiješ. Hmm. Jakýkoliv samozřejmě třísouborový divadlo, jakmile tam máš operu, tak to je skutečný luxus, nebo symfoniák. Tam já asi jako nejsem jistý, jestli třeba jako počet symfoniáků by se neměl zredukovat v Čechách. Mně se říkalo, že je 16 symfonických orchestrů, hmm, jako divadelních. Tak to je hodně, si myslím. Jo, ale to nevím, jestli ten počet takhle sedí teďka ještě. Tak to je nějakým způsobem jako luxus. Asi, ale činohrami nepřijde předimenzovaná vlastně, jo. No a jsou to často ale teda peníze měst a krajů. Mm-hmm. Jo, ty jako ty státní dotace jdou do národních divadel a pak do nějakých grantů úplně minimálně opravdu. A jsou to teda regionální peníze, který si myslím, že to je tak jako logisticky správně. Mm-hmm. Ty připravuješ teď pro Vojo nějaký seriál o herecké agentuře? Ne. Ne? To se úplně stoplo? To se stoplo. Oni mezi tím udělala Prima, koupila od těch Francouzů licenci na to. Mm-hmm. Že to je to, zavolej svého agenta, nebo jako vytač svého agenta. Takže to je tohleto? To je tohleto. A to si měl původně psát jako... Hele, Michal Reitler nás to jako s Olgou nechal napsat nějaký synopse, ačkoliv, a on si myslel, že ta Prima to nikdy jako neudělá. Mm-hmm. A my jsme říkali, ale oni si koupili licenci. On říkal, ale to oni nebudou dělat. Jako. Takže my jsme udělali něco takového podobného, ale jiného. Vlastně, že to nemuseli mít jako licenci na to. Ale když to začala dělat ta Prima, tak samozřejmě od toho pak odstoupili. No. Mm-hmm. Takže co teď píšeš? Ale teďka přepisuju ještě scénářek do těch limitů. Jo? A pak jsem měl nějaký vychtrlem, nějaký námět jsem teďka dával ke grantu, jenom jako zkusmo, což mě furt jako láká, to jako vychtrle, prostě jako téma. Někoho, kdo by si zasloužil o sobě něco. A pak mám ještě jeden takový námět, co jsem takový filmový, něco jako Tony Erdmann po česku. Mm-hmm. Když máš před sebou jako tolik práce, co se týče třeba těch limitů, to bude mít kolik natáčecích dní? 70. Kdy si odpočíneš? No až v srpnu. Jo, v srpnu to skončí a půjdeš někam na dovolenou? No to asi ne, protože začnu hned stříhat. Ale jako to už bude vlastně, už můžu odjíždět někam jako třeba na chatu nebo takhle. Jo, a pak to vyjde ten seriál jakoby příští rok. No 2025. 12. ledna, myslím, to začíná. No. A bude to ten formát, jakože každou neděli vyjde jeden díl? Jo. Tak jo. Jak teďka běží ty seriály, klasicky na České televizi. Jo, tohle je nedělní, no. Petře, děkuju moc, že jsi našel čas. Nemáš záč. Díky moc, ty jo.